Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači CS. Máme něco kousek po 19. hodině, pokud nás posloucháte v premiérovém vysílání, v živém vysílání, nebo třeba i z reprízy na kanále youtube.com/radio-sv/studio-tapin-radio, který si prosím dejte odebírat. Vpravo nahoře na obrazovce máte tlačítko přihlásit se k odběru, pokud jste už tak neučinili, tak prosím dejte si odebírat tento kanál, ať nezmeškáte další pořady Svobodného vysílače. Vítám vás u našeho dnešního vysílání a doufáme, že v tomto pořadě i v dalších dílech, které budou následovat s námi, vydržíte až do konce. Pavel Schritter se živil dlouhá léta jako řidič a bodyguard největších posů českého podsvětí Antonína Běly a Františka Mrázka. Má proto jedinečný vhled do prostředí, kam v takovémto rozsahu nedohlédnou mnohdy ani elitní vyšetřovací detektivové. Jeho informace jsou prvotřídní a zná podsvětí jako málo kdo z nás. Z Pavla chtěli některé skupiny vytvořit obětního beránka a přišít mu vraždu největšího mafiána 90. let minulého století Antonína Běly. Pavlu Schritterovi se ale podařilo nejen prokázat svou nevinu, ale dokonce vysoudit na české justici téměř 500 000 korun odškodné. Přesto v něm už ale bouchly saze a rozhodl se exkluzivně promluvit na Svobodném vysílači CS kanále Studia Tapin Radio. Jací byli dva největší bosové tuzemského podsvětí v osobním životě? Jak se chránili před pokusy o vraždu? Byly obchody s arménskými gengy v 90. skutečně tak divoké? Na jaké schůzky a s jakými vrcholovými politiky, zpravodajskými důstojníky či bankéři Pavel jako řidič vozil kmotra Františka Mrázka? Jsou desítky záhadných úmrtí kolem Mrázka náhodami? A kdo nakonec na Mrázka vystřelil osudovou kulku? A já už tu vítám Pavla Schritera. Pavle, hezký večer. Dobrý večer, zdravím vás. My jsme se totiž rozhodli, protože těch zážitků, epizod a setkání s mnoha lidmi jste prodělal tolik, že to určitě nevystačí na celý díl, tak vyprávění s Pavlem Schritterem, bodyguardem Františka Mrázka i Antonína Běly rozdělíme na díly a v každém tom díle se budeme věnovat konkrétní epizodě. Jak už jsem zmínil, těch věcí je tolik, že je lepší si to systematicky strukturovat, aby to mělo řád a chronologii, časovou osu. Všechno budete mít, milí posluchači, rozdělené do kapitol s uvedenými časovými značkami, časovými razítky v popise pořadu na kanále YouTube. Takže se budete moci ke každé té kapitolce vrátit. Pojmeme to jako vzpomínky a vyprávění Pavla Schritera, jednoho z členů ochranky bosů českého podsvětí Antonína Běly a Františka Mrázka. Pavel Schritter si samozřejmě úplně přesně na všechno nevzpomene. Mnohé události jsou přes 20 let staré. Zkuste si třeba i vy vybavit, co kdy a kde jste dělali před 20 lety, s kým jste se přesně setkali, o čem jste s ním přesně hovořili. Takže nepůjde o 100% důkazy, ale zároveň výpověď někoho, kdo je takzvaný insider. Má informace z prostředí, do kterého většina z nás nemůže ani nahlédnout. Zná podsvětí jako málo kdo. Sloužil jako bodyguard pro dva největší bose podsvětí a v tomto exkluzivním pořadu poprvé otevřeně promluví, přesto se budeme snažit zařazovat události, o kterých budeme hovořit po sobě návazně kontinuálně jednu za druhou, tak jak se děli v čase, aby to mělo maximální vypovídající hodnotu a abychom se v příběhu nestráceli. Toť jenom na takový stručný úvod. Pavle, vy jste byl původním povoláním policista. Jak jste se k policii vlastně dostal? Co vás přivedlo k tomu, že jste se stal policistou a sloužil jste dokonce u elitního zásahového týmu Urna? No, je to taková docela dávná historie. Vlastně v roce 1983 jako voják základní služby jsem nastoupil k útvaru pohraniční stráže, PS útvara 8842 CHEP. Měl jsem to štěstí, že teda jsem se stal psovodem. No a tam jsem prostě čuchnul i kynologii a ta práce mě oslovila především teda kvůli těm psům, ale musím říct, že jsem měl docela i vzory ve svých velitelích, který byli zásadový. Nevím, jak to bylo někde u armády, ale u pohraniční stráže skutečně můžu říct, že jsem poznal podstatně víc charakterních lidí, především z těch velicích důstojníků, než v civilu. No a z těchto důvodů jsem se rozhodl vlastně na státní hranici zůstat.
Takže jsem byl na prapočirce škole, potom jsem šel na důstojnickou školu, no a po absolvování důstojnické školy se začaly odehrávat události v roku 89, kdy já jsem zjistil, že někde existuje nějaký útvar, tehdejší odbor zvláštního určení, takzvané červené barety. Práce mě byla vždycky blízká, protože jsem od malička sportoval, věnoval jsem se různým sportům a celkově i jakoby prostě v ty povaze, já jsem chtěl být od malička prostě voják. No a prostě jsem si o tom něco přečet a tak dále i v té hektické době a rozhodl jsem se, že se pokusím mezi tyhle kluky dostat, což se mi teda podařilo. No a pak jsem se stal policistou. Proč jste potom následně od policie odešel? Co se přihodilo, že jste rozvázal služební poměr s policií a svlékl jste uniformu? Víte, podle toho, co o mě bylo napsáno v různých médiích a tak dále, tak asi nikdo, tak těžko může někdo soudit opravdu, jaký já jsem člověk. Tak lidi tomu nemusí věřit, co teď budu říkat. V podstatě já vám řeknu jednu věc. Já jsem byl vždycky vychovávaný ve vlastenecké rodině. Byl jsem na to hrdý, že jsem Čechoslovák. No a když jsem nastoupil k tomhle útvaru, tak jsem si myslel, že u něj budu do smrti, nebo respektive do důchodového věku. Jasně. Já musím říct jednu věc. Bylo tam pár lidí, kterých jsem si opravdu vážil. A ten útvar mi dal, byť jsem tam nebyl zas tak dlouhou dobu, tak ten útvar mi dal hrozně moc. Specifičnost výcviku, jo, všechno, co tam prostě, ta různorodost a tak dále, tak byla samozřejmě podstatně bohatší než u pohraniční stráže. Byť zase musím říct, že ten kamarádský duch byl daleko silnější u těch PSáků. Jo. Do dneška se setkáváme a tak dále. Ale samozřejmě mám na tenhle útvar jedině kladné vzpomínky. A proč jsem odešel? No, odešel jsem z jednoho prostého důvodu. Víte, já byl vždycky takový patriot. V tom smyslu, že skutečně jsem byl hrdý na to, z jaký země pocházím. Mimo to jsem to zažil i na státní hranici, kdy policisti GSG 9 a Bundesgrenzschutz a tak dále, když jsme šli po státní hranici, i jako vojáci základní služby, i jako důstojníci, tak nás zdravili vojensky a měli k nám úctu. Jeden příběh, dneska už mě za to nezavřou, mohl to být tak, dejme tomu rok 1987 přibližně, to už jsem byl voják z povolání a šel jsem po státní hranici s kynologem roty a ještě s ním v nějakém základní služby. No a byla zima, šli jsme prostě na jednom úseku chebské brigády. No a proti nám šli dva důstojníci Bundesgrenzschutz. Tak, a teď přišli k nám, samozřejmě nepřekročili jsme demarkaci, ale stáli jsme u hraničního mezníku. No a tak německy jsme moc neuměli, takže ruce, nohy. No a ten příslušník Bundesgrenzschutz mi nabízel v té době celou moji výplatu $100 marek západoněmeckých. A chtěl po mně moji čepici pohraničnickou. A já jsem se mu snažil vysvětlit, že v čepice příslušníka pohraniční stráže Československé socialistické republiky není na prodej, protože to je otázka cti, kdybych mu prodal tu čepici, i kdyby za 1000 marek, i kdyby za 1000000 marek. A on to nechápal. Ale bylo to tak nějak těsně před Vánocema a já měl čerstvě nafasovaný důstojnický rukavice, takový krásný z jelenice s takovým nápletem. No a já jsem mu ty rukavice dal zadarmo, jako dárek tomu příslušníkovi Bundesgrenzschutz. A on mi stále vnucoval ty peníze, já jsem si je nevzal. Řekl jsem mu, to máš dárek od československého pohraničníka. Ten člověk se postavil do pozoru a viděl jsem tu úctu, s jakou mě pozdravil. Ale v čem je pointa? Po roce 89, vlastně v roce 90, kdy došlo k bourání zátarasů, ženění technických a tak dále, tak samozřejmě ty kluci, co tam ještě sloužili, tak začal takzvaný frontschaft, že jezdili do Německa za těma klukama z toho Bundesgrenzschutz a obráceně. A tenhle ten příběh, tenhle ten důstojník, kterýmu jsem ty rukavice tenkrát dal, vyprávěl jednomu mýmu kolegovi, který tam se mnou sloužil a sloužil ještě do ty doby. A ten kolega náhodně při nějakým přátelským setkání mi tenhle příběh vyprávěl. Že se mu tohle stalo a že tenhle důstojník mu říká, jak je to možný, že jste si to nechali takhle rozvrátit. A třeba kdyby tam byli všichni kluci, jako byl tady ten s tou čepicí, ale on samozřejmě nevěděl, že jsem to byl já. No a já jsem pak tomu kolegovi přiznal, hle, byl jsem to já. A tam jako, proč to říkám, pramení z toho, že tam byla nějaká vzájemná úcta, byť to bylo rozdělení dvou světů. Chtěl bych jenom vypočít trošku, že skutečně já mám jiný principy, než mi nabitou peněženku. Vy jste se měl v první otázce ptal, proč jsem odešel do civilu. Tak odešel jsem z jednoho prostého důvodu. V určitým směru mě ten útvar zklamal, co se týče lidských vztahů. V podstatě, co bylo završením, to bylo rozdělení Československa.
Jo, protože, jak jsem říkal, já jsem vyrost v Československé socialistické republice a ať se to zdá nebo nezdá, tak třeba rozdělení Československa mě opravdu jako hodně rozesmutnilo. Jo. Byl jsem z toho fakt smutný, že s těma klukama jsme sloužili na vojně a tak dále, byly tam přátelské vztahy. Do dneška prostě to Slovensko miluji, jezdím tam strašně rád a beru je furt jako svoje bratry. Jo. Ale to je jedno. Vraťme se teda k tomu. No, já jsem odešel. Vy jste potom trávil nějaký čas, tuším rok a půl, ve Spojených státech amerických a následně také na Kubě. Do Česka jste se potom vrátil z nostalgie, nebo že jste to plánoval původně, že se do toho Česka vrátíte po nějakém čase, po nějaké době? No, já jsem odešel a hned druhý den jsem odlítal vlastně do Spojených států. Ale aby jsme pochopili, Spojené státy vůbec nebyla moje cílová destinace. Já jsem pouze chtěl letět transit do Mexika. A v Mexiku jsem chtěl prostě, no, mladý kluk ještě zůstal prostě, který neměl to v té hlavě úplně srovnaný, co možný je, co není a tak dále. Chtěl jsem mít nějaký ranč a tak dále, no tak představil jsem to jako v bojku. No, jenomže osud tomu chtěl úplně jinak, zhruba po třech dnech ve Spojených státech. Jdu takhle parkem, měl jsem na sobě dukláckou bundu a teď slyším nějaký dvě ženský slovenský, který říkají, pozri sa Silva, voláky duklista. No tak jsme se dali do řeči, no a prostě odkaď jsou a tak dále a že už jsou tam někde od roku, já nevím, 82 a tak dále a tak dále. A oni mě pozvali k sobě na Floridu, do města Orlando. No a vlastně tím se odvíjelo to, že jsem tam zůstal a prakticky dá se říct rok. Řeknu vám to asi takhle, ty peníze veškerý, který jsem tam vydělal, tak jsem vesměs strčil do kapsy a odletěl jsem na Kubu. S tím, že teda nešlo to přímou linkou ze Spojených států, že tam bylo embargo, nevím, jestli je do dneška, takže jsem musel jet transit Mexiko a na Kubu. To zase obnášelo hromadu dalších mezi tím dobrodružstvích a tak dále, jo. Ale bylo to zajímavý. Jo. Prostě určitě spíš jsem, než přijet do Česka a koupit se tady Favorita novýho nebo Felicii v té době, tak jsem radši preferoval to, že jsem se vrátil z té Kuby domů s prázdnou kapsou a zazvonil jsem u svého bývalého kolegy z útvaru na zvonek, no, hladovej, hubenej, ten mi dal najít. No a co, no, začal jsem schánět samozřejmě práci. Někdo by se mohl podivit nad tím, že jste přešel takzvaně na druhou stranu a dělal jste ochranku největším šéfům tuzemského podsvětí. Jaké jste k tomu měl důvody, co vás přivedlo do těchto kruhů potom, když se schánil následně tu práci? Co mě k tomu přivedlo? Přivedla mě k tomu úplně náhoda. A to přejítí na druhou stranu, to k tomu ještě něco řeknu. Já si myslím, že to tak nebylo. A řeknu vám, proč to tak nebylo. Podívejte se, co je větší zločin, nebo jestli je to vůbec zločin. No, uvědomte si jedno, já jsem byl naučený střílet, občas se trochu porvat, tím nechci, že jsem byl nějaký Rambo, byl jsem normálně průměrný, prostě průměrně vycvičený kluk, který uměl jíst po skalách, skočit padákem, nenechat si rozbít držku úplně od každého. A měl jsem hlavně ale v sobě zakódovaný, jak se říká v lidovním slengu, nelámat křídy. Jo? Že jsem prostě bral lidi jako sobě rovný všechny, na nikoho jsem se nevyvyšoval, na nikoho jsem se nepovyšoval, teda neponižoval. Řeknu vám to asi takhle, že jsem přešel na druhou stranu, já si nemyslím, že jsem někdy přešel na druhou stranu. To vůbec není pravda. Podívejte se, kdo přešel na druhou stranu, to jsou lidi, kteří pracovali u policie, možná někteří z nich pracují do dneška, já nevím, a k panu Bělovi jezdili, vynášeli mu informace, dělali u něj, pro něj různé služby, brali si od něj různé dividendy a tak dále a tak dále a sloužili. Tak to jsou ty, co přešli na druhou stranu, to jsou ty gauneři v uniformě, ale já byl v civilu, já už jsem nebyl policista. A já jsem pouze dělal práci, kterou umím. Já prostě bohužel nejsem v zahraničí. Kdyby byl zahradník, tak bych chtěl dělat třeba do Liberce, do botanické zahrady nebo do Prahy. Řeknu vám to asi takhle. K panu Bělovi jsem se dostal zcela náhodně. Já jsem tam nešel s tím, že jdu pracovat k mafiánovi, no, ke gaunerovi, já bych ani tady nikoho nenazýval hlavně mafiánem, jo. Já jsem se k panu Bělovi dostal úplně celá hodně. Tři dny, co jsem byl v civilu, teda co jsem byl doma z Kuby, tak jsem šel do klubu Discoland, vyhlášený Discoland. A tam jsem se zcela náhodně seznámil se synem pana Běly, s Marcelem. To bylo takový, ať se to nezdá, byl to solidní, jako celkem, zdálo se mi, že ten člověk, i kdyby nic, tak je férovej. No a tak prostě došlo tam k určitý nějaký potyčce a tak dále, to bych tady nerozváděl. A on celkem, jako, on mi řekl, hele, jako, kdyby se, jako, asi líbil mému tátovi. Máš práci? Já říkám, no nemám. A on mi říká, no otec schání prostě řidiče a někoho, kdo by s ním jezdil po těch různých večerech a tak dále, trošku ho pohlídal a odřídil mu auto, protože špatně periferně vidí.
No já jsem to vzal s povděkem a řekl jsem, dobře, kdy mám přijet, kam mám přijet. No takže druhý den jsem přijel do Úval. No a tam jsem viděl poprvé v životě pana Bělu. Já jsem do té doby vůbec nevěděl, kdo to je. A já jsem přišel k panu Bělovi, teda úplně první, co mě zarazilo, nebo zarazilo, spíš jako by překvapilo. Z toho jsem usoudil, že je to inteligentní člověk, že to není žádný hlupák. On měl nad stolem dvě fotky. Jo? A teď si představte, že ta jedna fotka byla podobizná Adolfa Hitlera a pod ním měl hnedka Stalina. A já jsem se ho na to ptal, proč to tam vlastně má, ale k tomu mi dal vysvětlení až později. No a vlastně začal jsem u něj pracovat. Myslíte, že fotka Hitlera a Stalina podtrhuje jeho inteligenci? To se mi nezdá. Ne. To, že tam měl fotku Hitlera a Stalina, to samo o sobě jeho inteligenci nepotrhuje. Ale potrhuje jeho inteligenci to, když jsem se ho zeptal potom následně prostě několik třeba dní na to, proč to tam má. Jo. Tak on ten člověk historicky prostě začal mluvit o historii. A já byl až překvapený, jaký má znalosti prostě z historie. Jo, jaký má znalosti. A já jsem se ho ptal, proč tam má Stalina zrovna vedle Hitlera, když to jsou úplný protipóly. Jo. A on mi k tomu dlouhodobě vykládal různý téze a tak dále. A bylo vidět, že se tím zaobíral, že přečetl mnoho knih a tak. On věděl prostě hromadu věcí i o politicích, prostě po VŘSR, jo, a z německý strany. No, byl vzdělaný, Běla nebyl hloupý člověk, byl to vzdělaný chlap. Jo. On historii poměrně zrovna tuhle tu znal velice dobře. Bylo tedy složité se dostat k Antonínu Bělovi, protože oni se vás museli důkladně proklepnout, jestli třeba náhodou nejste nějaký informátor nebo špech od policie vydávajících se za civila. Bylo tedy složité si získat respekt a důvěru v těchto kruzích nebo v takovém prostředí? Takhle složité to nebylo, ale hlavně bych chtěl podotknout jednu věc. 100% respekt, takhle respekt ano, ale 100% důvěryhodnost jsem si u těch lidí nikdy nezískal. Jo, furt jsem tam byl jakoby ten gádžo. Jasně. Nicméně. Pan Běla si mohl ve více věcech ověřit, že nejsem typ člověka, když u někoho pracuju, byť jako řidič, a ještě samozřejmě cvičit toho psu, ale to k těm psům se pak dostanem. Nebylo to tak zdaleka, jak paní Slonková v reportáži Pes, který nikdy neštěkal a tak dále. No to je jedno. Viděl jednu věc, pan Běla, po čase, že já opravdu nejsem žádný podrazák a že jsem člověk, kdyby opravdu o něco šlo, že se za něj postavím. Samozřejmě, pokud by to nebylo za hranou. Zároveň pan Běla viděl taky tu věc. A já nechci opravdu se vyjadřovat, v jakým stavu se takhle choval, protože o mrtvejch nechci prostě nikoho hanobit, ale prostě pod vlivem určitých látek. Pan Běla rád ponižoval lidi. A já byl opravdu jediný z jeho okolí, který si dovolil, to by mohl dosvědčit klidně o bratranec, na ten případ si velice dobře pamatuju, který si dovolil panu Bělovi říct, pane Běla, tohle přede mnou nedělejte a nikoho neponižujte, protože na tohle já se koukat nebudu. A došlo k nám, mezi náma. Jednou napadl svoji ženu, paní Bělovou. Já byl jediný, který se do něj prostě pustil. Byla mi následně na to, že kdyby to byl někdo jiný, takže ho zabije. A on říkal, ale já nejsem nikdo jiný. Já jsem vždycky používal to, já jsem výsadkář Varšavské smlouvy. A na tohle se dívat prostě nebudu. Jaká je historie Antonína Běly? Protože já bych se chtěl vrátit ještě k jednomu aspektu. Právě on měl 8. března v roce 1974 přepadnout poštu na pražském Těšnově, ukrást 47 milionů spolu s komplicemi a při tom útěku pachatelů byl zastřelený strážmistr Jiří Velíšek. Ta vražda nebyla nikdy objasněná, ale podle historiků největší podíl viny jako podezřelý nese právě Antonín Běla. Přiznal se vám Běla třeba v nějaké slabé chvilce, jak to přepadení proběhlo a kdo ve skutečnosti střílel? Já bych vás opravil, nebylo to 47 milionů, ale 47 tisíc. Tisíc, já jsem řekl tisíc. Já jsem zvyklý dnes uvažovat milionech, protože dneska se krade v milionech, tak se omlouvám. Rád bych, ale bohužel ty cti se mi nedostal, nebo ty radosti. Jasně. Nicméně, k tomuhle vám řeknu jednu věc. Samozřejmě, já jsem s panem Bělou jeden čas měl fakt i velice dobrý vztah. Já jsem toho člověka v podstatě chvilku viděl i jako chlapa, který je takový jakoby Jánošík, jo. Než jsem přišel na ty praktiky, které opravdu tam panujou. Ale jelikož jsem udělal hlavně řidiče a jezdil jsem s ním po těch různých podnicích, nočník a tak dále, nebylo tam daleko prostě k určitým návykovým látkám. Takže pan Běla v určitý chvíli se mi svěřil s touto věcí, nicméně nerozebíral samozřejmě podrobnosti, ale vydedukoval jsem, že v této věci figuroval, avšak v té době mi to vůbec nedošlo, takže jedním uchem tam, druhým ven. Vlastně to, že došlo k smrti nějakého strážmistra Velíška v roce 74 zastřelení a tak dále, to jsem si uvědomil, až když to bylo publikované.
A já jsem z toho vlastně v té paměti jsem zapátral, ano, teď vlastně ten člověk se mi s tím tenkrát byť nepřímo svěřil. Já nemůžu říct, jestli v tom figuroval nebo nefiguroval. Podle toho, co řekl, pravděpodobně v tom figuroval, to by spíš měla vědět policie nebo tenkrát Sbor národní bezpečnosti nebo federální kriminální policie. Těžko říct. V každém případě, jestli ano, vzal si to sebou, jestli ne, vzal si to taky sebou. Ten pachatel použil po domácku upravený revolver, protože na plášti kulky byly zjištěné stopy způsobené například kleštěmi, což tak tady odpovídá tomu podpisu, jakou zbraň mohl ten pachatel použít, byla to po domácku vyrobená zbraň. Kdy to tak zhruba bylo, kdy se vám k tomu přiznal? To bylo zhruba, když jsem u něj byl tak 3 měsíce, když jsme byli v jednom nočním podniku, v újezdu nad lesy, teď už mu to nemůže nijak uškodit. Samozřejmě šampáňo, jak říkám, nějaký ty návykové látky, uvolněná atmosféra, bavili jsme se o různých akcích a neakcích a co, kde, kdo, jak. No a tam prostě mezi tím to, tato debata proběhla. Ale jak říkám, v té době jsem tomu vůbec nedával žádný důraz. V té době jsem tomu žádný důraz nedával, protože jsem ani nevěděl, že v roce 74 něco takového se stalo. Jo, to jsem si uvědomil až vlastně později, když už jsem dávno u něj nebyl, u toho člověka. Já bych chtěl jenom podotknout. Pan Běla nebyl. Jak bych to řekl? Nebyl to slabý člověk. Jo. On to byl silný člověk a nebyl to zbabělec. Ať to bylo, jak to bylo, nebyl to zbabělec. Jo. A z toho vycházím, že prostě ten člověk samozřejmě tu svoji sílu použít uměl. Já jsem párkrát, bohužel byl u toho, kdy opravdu se o to pokusil a musel jsem ho docela krotit, no, aby nedošlo k nějakým věcem, které by byly za hranou. A mimo to, když ty věci za hranou začaly být, tak já jsem se rozhodl odejít. Protože tomu někdo věří nebo nevěří, furt ve mně, pořád byl kousek toho poctivého policajta. Ale chci se ohradit k tomu, když jsem nedávno slyšel od jedné sofistikované novinářky na Seznamu, že jsem měl panu Bělovi, ve směs tam říkala paní Bělová, že jsem mu měl podstrčit Semtex do jeho domu a následně to oznámit policii a tak dále, tím, že vlastně jsem udavač, tak není to pravda, nic takového já jsem neudělal, ničeho takového jsem se nedopustil, já to nedělám, když u někoho pracuju, tak lidi nepodrážím. A když už u nich pracovat nechci, tak od nich prostě odejdu. Abychom ještě dokončili tu kauzu pana Velíčka, tak na tom je ještě osudové to, že Velíčkův příbuzný Michal Velíšek bránil ženu na Karlově náměstí před Davidem Lubinou v roce 2005. Oba Velíškové tedy přišli o život při obraně práva a ta karma také potkala později i Antonína Bělu, k čemu se za chvíli dostaneme. Ale kdybyste věděl tedy už od začátku, že Běla měl na svědomí třeba Velíškovou vraždu, tak byste asi neusiloval, si myslím, o práci jako jeho bodyguard nebo řidič. Tak určitě ne, protože řeknu vám to asi takhle. Já jsem odcházel z útvaru rychlého nasazení. Odcházel jsem jako absolutně čistý prostě policajt, který měl úplně jiný představy o životě. A samozřejmě, kdybych v té době jsem hlavně ještě nevěděl, kolik u policie slouží skorumpovaných a prostě zaprodanců a jídášů. Jo. Já jsem nikdy u policie se ničeho trestního nedopustil a nikdy jsem jméno policie neprodal. Naopak, když jsem byl policista, tak jsem věděl, že musím dodržovat zákony dvojnásobně pevněji než jakýkoliv řadový občan. To jsem si vždycky uvědomoval, že nebojuju jenom sám za sebe, ale bojuju i vlastně za jméno buď Sboru národní bezpečnosti nebo policie České republiky, to je v podstatě jedno. Takže určitě bych panu Bělovi, kdybych věděl, že zabil policistu, nešel. My jsme si prozradili, jaký byl Antonín Běla v osobním životě. On měl manželku Marii Bělovou, syny Marcela a Jaroslava. Jak se choval v takové bezprostřednosti, to jsme si všechno prozradili. Co je třeba pravdy na tom, že Běla neměl rád fotografování, fotografy všeobecně, tak svolil pouze k vyfotografování obrazu, na kterém je on s manželkou Marii a ten samotný obraz namaloval jeho syn Marcel. On se fotil Běla nerad, nebo se i nerad třeba scházel ve více lidech, preferoval odstup? To si nemyslím. Nicméně, ještě abych vám řekl nějaký příběh trošku, aby dokreslil skutečně tu povahu toho Běly. Uh-huh. Že to nebyl opravdu žádný slabo. Byla schůzka s určitou skupinou občanů bývalého Sovětského svazu, který tam prostě k němu přijeli domů v 6 lidech.
No, začali tam tahat pistole a samopaly a bukví co. A Běla prostě běžel pod polštář pro tu svoji 5-7 a byl schopný se jim normálně prostě postavit, jo. Ten by se radši nechal zabít, ten člověk, než aby před někým ustoupil. Jo, to byl prostě, to jsem jako svým způsobem, říkal jsem si, je to člověk z civilu, není to prostě žádný vycvičený chlap a tak dále. A kolikrát jsem si kladl otázku, kde v sobě on jakoby tu odvahu bere. Jo? A co se týče toho fotografování, on určitě nebyl typ člověka, který by někde se chtěl ukazovat. Ale zároveň samozřejmě to jméno, který měl vybudovaný, a mimo to teda měl ho vybudovaný opravdu, a tím nechci se tady nějak kasat a tak dále, ale měl ho vybudovaný, myslím si, v podstatě, co se týče ty otázky bezpečnosti a tak dále, i díky lidem, jako jsem já. Víte, na to, abyste někoho chránili, musíte mít 2 metry a 50 přes biceps. Jo. Tam, o tom to není. Tam je to spíš o intuici, že cítíte to nebezpečí, že ho prostě cítíte a dokážete na to nebezpečí nějakým způsobem reagovat. V té chvíli mě vždycky napadlo, že většinou jsme byli, nebyli v přesile, nemyslím nějaký rvačky, jo, myslím jiný věci. A v té chvíli mě vždycky napadla ta knížka izraelská Lstí a klamem, jo? Že prostě člověk někdy lstí a tím klamem dokáže nahradit celou četu vojáků. Jo? Když uvede vlastně tu druhou stranu, která je zdánlivě početní přesile, když ji uvede do nejistoty. Jak se říká, že jo? Nejistota byla vždycky největší nepřítel výsadkových skupin. Jo? Takže já jsem u toho Běly zažil strašně příběhů. A to, kdybych vám všechno vyprávěl, tak to tady budeme, to je ne na 24 hodin, ale na prostě několik dní. Jo? A byly zajímavý, ale v podstatě asi dneska už by ty lidi ani nezajímali. To rozumím. Vy jste absolvoval třeba, když jste pracoval u Antonína Běly, nějaká setkání s vašimi bývalými kolegy policisty z policie, kteří se na vás koukali skrz prsty. Cítil jste mezi nimi určité opovržení nebo nevraživost k tomu, že jste dělal ochranku u mafiánského bose třeba? Ne, absolutně ne. Že ty lidi mě znali z dob výkonu služby a věděli o mně, že abych se nikdy nenamoučil do něčeho, co je za hranou. Že skutečně u pana Běly jsem dělal práci, která nebyla trestná. A když jsem začal tušit, že tam není všechno, jak by prostě být mělo, tak jsem prostě od toho člověka odešel. A mimo to, já, když jsem se stýkal s kolegy, kteří ještě sloužili, tak při vzájemné úctě a vzájemném respektu, v životě bych od nich netahal žádný informace, tak jako jsem si nepřál, aby něco tahli oni o mě. My jsme si povídali, co jsme zažili spolu a tedy, ale nikdy ne o tom, co dělám já, co dělají oni. Protože to už byla taková vzájemná neúcta k tomu kamarádovi. Že já jsem si velice dobře uvědomoval, že já už stojím někde jinde. Ty kluci taky někde jinde. Tak proč narušovat kamarádství tím, že budu tahat prostě od nějakého policisty, co, kde, jak, proč? To já nikdy nedělal a nikdy to ani dělat nebudu. Dnešním hostem, který nás provází na svobodném vysílači, je Pavel Schritter, bodyguard zastřelených kmotrů českého podsvětí Františka Vrázka a Antonína Běly. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce budeme pokračovat dál. Hezký večer. Dnešním hostem na svobodném vysílači, který nás provází dnešním večerním vysíláním, je Pavel Schritter, bodyguard zastřelených kmotrů českého podsvětí Františka Vrázka a Antonína Běly. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my pokračujeme dále v našem povídání. Měl Antonín Běla hodně nepřátel, kteří mu usilovali o život, mimo takový ten standardní rámec ochrany. Takhle, v podstatě k tomu se, takhle, tím, co teď řeknu, se dostáváme ke skutečným okolnostem, které mě vedly odchodu od pana Běly. Uh-huh. Jo, to jsou skutečné okolnosti, co teď řeknu. Podívejte se, panu Bělovi chodilo plno různých skorumpovaných policistů, státních úředníků a tak dále. On se vždycky strašně smál, že si je nahrával, v takový ošace na housky měl nahrávač, tam si to vždycky pěkně dal jim vždycky pár korun, no a tak dále a tak dále. Ty nahrávky samozřejmě nikde nejsou, to je jasné, ale nepamatuji si třeba nějaká jména těch lidí, kteří tam k němu chodili? Nepamatuju, bohužel fakt se nepamatuju, ale v té době to byli vysoce postavení lidi. Nicméně vám řeknu, když jsem začal pochybovat o panu Bělovi, že jsem tam, kde mám být správně. Nehledě na jiný excesy, ale jeden byl opravdu takovej, který mě hodně zarazil. Když se na mě obrátil z likvidací manžela, soudkyně nebo státní zástupkyně, prostě nějakým způsobem se potřebovali toho člověka zbavit. V té chvíli mě zasvítila ta červená. Zároveň jsem si řekl jednu věc.
jsou dvě možnosti. Buď mě zkouší, anebo mi opravdu věří. Mimo to, aby ještě jste pochopil, jestli si někdo myslí, že jsem bral u Bělý nějaký 100 000, tak to teda opravdu tak nebylo. No, já tam byl jako fakt opravdu pacholek. No to je jedno. Já jsem tenkrát, když pan Běla za mnou s takovouhle věcí přišel, jsem mu řekl jednu věc, řekl jsem mu, pane Běla, tohle jsem jako neslyšel a v tyhle věci se mnou absolutně nepočítejte. On se na mě tak podíval tím jeho pohledem a řekl, dobře no. A nic. Ale potom 2 měsíce na to vlastně byla akce, já už si přesně nespomínám přesně o co jde, ale byla to skupina prostě arménských sportovců a podnikatelů, kteří nějakým způsobem s ním přišli do kontaktu. Skontaktoval s nima jeho mladší syn Jaroslav Běla. Celá věc vygradovala, první to byly přátelský dýchánky a tak dále, a celá věc vygradovala známou přestřelkou u McDonalda u Průhonic, kdy vlastně výsledkem celé střelby byly nějaký zranění lidi, prostě domovní prohlídka u pana Běly, kde právě našli ten semtex a dávali to za vinu mě, že jsem mu tam dal já, což opravdu pravda prostě nebyla. A skončili jsme vlastně celá ta rodina kongresovce, kdy pan Běla, první Jaroslav Běla, aby to nebylo na nich samozřejmě, a zároveň teda spolupracovali s policií, aby se z toho dostali, tak mi říkají, no Amiku, řekni prosím tě, kde jsou ty Arménci a jak to vlastně bylo. Já jsem se podíval a říkám, pane Běla, víte, že u vás dělám řidiče a cvičím vám si a to je všechno. A Běla pochopil, že prostě jako já, i kdybych cokoliv věděl, tak říkat nebudu, protože já nezrazuju prostě lidi, kteří pro mě pracují nebo pracují pro někoho, pro koho pracuju já. To se prostě nedělá. A v té chvíli veškerý respekt a úcta, kterou jsem k tomu Bělovi měl, tak vzala za svý. Protože ty lidi vlastně se tam stříleli kvůli jeho synáčkovi a on je vesměs potom zradil. Kdy vlastně mladý Jaroslav Běla na pokyn otce řekl policistům, kde se ty Arménci skrývají. Samozřejmě napákalo na ně zásahovka a byli asi odsouzený pravděpodobně. A kolem toho se odehrávalo ještě hromadu jiných věcí, ale abyste pochopil, to je právě ten odchod od toho pana Běly. Nás pustili z kongresovky dřív než pana Bělu. Ještě měl jednoho bývalého kolegu z útvaru. No a já jsem teda do druhého dne musel poslouchat řeči paní Bělové, jak jsem ho tam mohl nechat a tak dále. Nemohl jsem jí vysvětlit, že prostě nemůžu bojovat s celým policejním sborem. Nicméně druhý den pan Běla přijel domů. Pamatuju si velice dobře, nevím proč, ale velice dobře, že tam seděl pan doktor Filip. Nikdy už jsem pak o něm neslyšel. Byl to obhájce rodiny Bělů, mimo jiných. A já jsem prostě, bylo to přesně tak, že jsem přišel k panu Bělovi. A věřte mi, v takové rodině a s tím, co jsem věděl o nich, to nebylo jednoduché. Já jsem k němu přišel a říkám, pane Běla, jestli mi chcete podat ruku, můžete, jestli nechcete, nemusíte, ale já u vás končím. On se na mě strašně tak zvláštně podíval a říká, a proč? A já jsem mu řekl, no já nebudu pracovat u člověka, který zrazuje svoje vlastní lidi. Víte, já jsem tam odsaď odešel, když to řeknu lidově, s holým zadkem, bez jediné koruny, neměl jsem vůbec nic, ale byl jsem šťastný hned za tou bránou, že jsem volný. Aspoň jsem si to teda myslel. No odešel jsem ke svým bývalým kolegům, kteří měli prostě kinologické cvičiště, nedaleký obci Otůval a úplně přestal jsem na rodinu Bělu úplně myslet. V tomto okamžiku se ocitáme v roce 1995, v létě 1995, kdy proběhla ta legendární přestřelka gangů Arménců u pumpy, u čerpačky, u McDonaldu v Průhonicích. Kolika členů ochranku Antonín Běla měl? Jak moc se cítil ohrožený? No, kolika členů ochranku? V podstatě jeho hlavní člověk, který ho hlídal, jsem byl já. Nikdy jsem nechtěl používat nějaký slovo bodyguard a tak dále. Já tyhle západní výrazy nemám rád. Já jsem prostě byl pouze člověk, který dělal nějakou jakoby prevenci, že kdyby náhodou někdo mu chtěl nějakým způsobem ublížit a tak dále, a byl, já bych měl zrovna to štěstí, že bych to nějakým způsobem vytušil a tak dále, nebo podle situace, jaká by vznikla, že by jsem to mohl nějakým způsobem eliminovat. No, někdy to jde, někdy to nejde, to je otázka. Je to i otázka štěstí, intuice a tak dále. Vesměs, pan Běla vlastně si postavil jméno na tom, že kolem něj je Bůh ví kolik bývalých urňáků. No, ale pravda to nebyla. Byl jsem tam pouze já, občas tam docházel jeden můj kolega. Jan Kaco. Ne. To je právě veliký omyl. Jan Kaco Bělu vůbec neznal. Tomáš Groman. Jo. Ano. A
V podstatě, já vám řeknu, abyste pochopil, čím třeba, no možná, že se vám to bude zdá nereálný, budete se smát, jo, ale je to skutečně pravda. Věděli jsme, že mu tam má přijet 7 nějakých prostě, já nevím, banditů, nebo já nevím, prostě lidí nezrovna teda, který by tam jeli na kafe z bývalých států Sovětského svazu, no, tak já věděl, že jsem na tom baráku sám, ale zároveň jsem taky věděl, že přijedou večer někde kolem 8 hodiny, taky jsem věděl, že paní Bělová šila a měla doma různý takový ty figuríny a tak dále. Tak já jsem je nastrojil od různých maskáčů a tak dále. Opravdu, namaloval jsem jim huby těma maskovanýma barvama, dal jsem to prostě na balkon a dal jsem to různě na takový místa, aby to vypadalo, jak je to tam strašně obšancovaný, jak je to tam strašně hlídaný, jelikož umím poměrně dobře rusky. Ne, tak jsem je přivítal v jejich rodným jazyce, že jsem jim v pořádku, chlapi, ale zbraně necháte prostě tady, když chcete jít domů nic mluvit. Jo, je to tady stejně občancovaný, takže byste neměli nárok, jo, prostě. Mluvil jsem jakoby do vysílačky, jo. Kolega, který mi odpovídal, tak byl ode mě 200 metrů, ale byl tam zase sám, seděl na pivu v hospodě. Jo, prostě to je to, no ne, opravdu, to je to styl lstí a klamem. Ty kdybyste tam sežrali zaživa, jo. Ale prostě bylo to tak, prostě jsme je oklamali tou naší jistotou. Jo, a prostě v tom daném okamžiku skutečně oni si mysleli, Bůh ví, jak to tam strašně není hlídaný. Ta zkuska dopadla nakonec dobře, takže odjeli a tak dále a byl klid, jo. Ale takových akcí jsme dělali plno, jo, protože on sám takhle, Běla se nebál, Běla byl schopný se postavit komukoliv, co se týče jako chlap chlapovi. V podstatě akorát už potom, jak byl starší a nemocnej, tak už jakoby na to moc neměl. A já jsem zažil třeba případy, že jsem s ním musel do nočního podniku a on vyhazovačovi, klukovi, který dělal na vratech, který mu nikdy nic neudělal, tak mu hnedka dal hlavičku. A já jsem prostě na tohle se dívat nechtěl. A ten člověk samozřejmě by měl na to, aby fyzicky ho jakoby překonal. Ale nedovolil si to. Protože pan Běla měl prostě takovou reputaci, že za špatný podání ruky už se ty lidi viděli, že jim budou koukat ze země jako na holinky. Jo. A tak to bylo prostě. Jo. On zdaleka nebyl takovej krutej, jakoby, jo, ale ta aura kolem něj taková byla. A bohužel k ní jsem přispěl i já, jo, protože pár věcem jsem opravdu zabránil a před pár věcma jsem ho jako zachránil. A zase, jak říkám, znova, bylo to jenom tou improvizací, jenom tou nějakou odvahou a tedy a tedy. Jednou z osob, která spadala do skupiny lidí kolem Antonína Běly, byl Bohuslav Hájek. Co to bylo za člověka? Podívejte se, Bohuslav Hájek, to byl člověk, já si na ně pamatuju jako na malýho hubenýho blondiáka. To byl člověk, který byl nějak, dokonce nějak zpřízněn, příbuznosti a tak dále. A já nevím, jaký tam měli oni vztahy, nebo tam vztahy neměli mezi sebou. V každém případě určitě jste viděl ten film Kmotr Mrázek. Já jsem ho viděl teda až po 2 letech od vydání a snad jediný, co tam bylo na tom pravdivý, tak to je to, že skutečně tam došlo k tomu, že nafingovali jakoby vraždu toho Bohuslava Hájka. A dost blbý bylo, že teda potom pan Mrázek potkal, kdy teda zaplatil panu Bělovi peníze, tak potkal týden na to Hájka na Václaváku. No tak samozřejmě jako bylo takový standardní, no trošku, no. To docela naštve, no. Ale já jsem se na Bohuslava Hájka ptal právě z toho důvodu, že Antonín Běla měl totiž vyslat právě Bohuslava Hájka, aby zabil novináře Václava Dvořáka v dubnu 1992 ve dveřích domu v Kostelci nad Černými lesy. Byl to regionální novinář. Víte něco o té vraždě? Za to byl skutečně Bohuslav Hájek nebo někdo jiný? Takhle, já to nemůžu dokázat. Já to samozřejmě dokázat nemůžu. A víte, teď se dostáváme do jedné takové složitý situace. Samozřejmě bychom museli se dostat k panu Mrázkovi. A v podstatě já jsem celou dobu měl vždycky k tomu Frantovi nějakou úctu. Jo. A mám ji do dneška. Kor po tom, co teda samozřejmě tyhle ty rádovi novináři, potom když už se nemohl bránit, tak z něj dělali, co z něj dělali. Jo. Šéfa mafie, co on žádný mafián nebyl. Jo. To je jedno, že měl vliv, to měl, ale inteligentní. Řeknu vám to asi takhle. Nebudu se bavit, na čí objednávku toho novináře ten pan Hájek zabil. Ale jsem přesvědčen, že skutečně to pan Hájek figuroval a nevím to jenom od něj, vím to i možná to jméno vám něco bude říkat, bohužel už jak je mrtvej, Rudolf Javornický. A pan Hájek asi to udělal. Já nemůžu to dokázat. Já bych strašně nechtěl prostě někoho z ničeho našknout. Jo.
já bych neřekl, asi to udělal, kdyby jsem to měl jenom z toho, že někdo někde něco nějaká paní povídala. Já to říkám proto, protože samozřejmě zase opět, mluvil jsem s panem Bělou několikrát. Jednou pan Běla poslal prostě, aby jsme přivezli pana Hájka na sílu. Při té příležitosti řekl tohleto, že prostě podílel se na vraždě, že se podílel na vraždě tohohle novináře. To jsem měl přímo z úst Běly, to jako je pravda. Vedle Bohuslava Hájka dalším z lidí kolem Antonína Běly byl Jan Kaco. Co víte o něm? Podle jména pochází ze Slovenska. Kaco byl také členem elitního útvaru rychlého nasazení Urna, byl to taky Urňák. On ovšem vypověděl, že pracoval několik let pro podnikatele Tomáše Pitra. Co o něm víte? No, podívejte se, Jano byl můj velice dobrý kamarád. To je právě jeho... To je ten problém. Pro něj byl bohužel problém, byl opravdu ten Jano, byl v tom úplně nevinně. Jano se mnou sloužil na útvaru. My jsme tam nastoupili spolu. Byl to opravdu mimořádně tvrdý a schopný člověk. Jediný problém, který on měl, byl ten, že prostě si neuvědomil, že na útvaru rychlého nasazení není v posilovně. A že když mu velitel, kterýho byť nemá rád, řekne, že prostě udělá stojku, tak prostě tu stojku musí udělat. Na to, když je hvíznut cvičný poplach nebo i necvičný poplach a velitel mu řekne vstávej, prostě jdeme do akce, no a Jano prostě si v klidu leží a řekne mu, a to není ostrý, tak to mě nezajímá. To si nemůže takový člověk dovolit, jo. Paradoxem byl to nadporučík v záloze, ano, ale tam jde spíš o to, on byl výborný sportovec, opravdu vynikal. Kdyby měl to vojenské vystupování a takový ty vojenské zásady, tak si myslím, že by patřil k nejlepším, historicky k nejlepším lidem na tomhle útvaru. Ale tam bohužel ta morálka a ta podřízenost nebo ten respekt těm nadřízeným a tak dále nebyla. A to se neslučuje, jo, protože prostě k čemu vám je sebevíc vycvičený voják, když jde do akce jenom podle jeho nálady a ne na rozkaz. Jo? Jako bohužel s ním se útvar potom rozloučil. No a co se týče Běla Kaco. Kaco, pokud já se nepletu, Bělu snad ani v životě neviděl. A k tomu, jak jsme byli zatčený za tý dozajetí, tak tam pouze oni potřebovali někoho přidružit, aby prostě to vypadalo. Kaco, ten chudák, tomu opravdu přišel jako slepej houslím. A že jsem tam pracoval já, rozešel jsem se s Bělou Dobrým, ne v Dobrým teda zrovna, jo, že tam ještě následoval předtím takový jeden příběh, jo, kdy já jsem musel prostě odsaď odjet. Tak to by ještě se dalo pochopit, že jsem byl hlavní podezřelej. To bych i pochopil, ale u toho já jsem to nechápal absolutně. I když teda u týmu Tempus, kdy teda celou věc vyšetřovali, nebo zjistili, že jsem vlastně po 20 letech, já opravdu ten, který jakoby měl být údajným vrahem, tak to jsem nepochopil. Pochopil bych to, kdyby to bylo hned potom, anebo v průběhu dalších 5 let, že jsem byl vyšetřován kvůli tomu několikrát. Jo. Tam bych to pochopil, že skutečně bylo známý, že já jsem od Běly neodešel v Dobrý. Ještě před vaším odchodem od Antonína Běly, tehdy se pomalu schylovalo k vraždě mafiánského bose českého posvětí Antonína Běly. Zachytil jste nějakou dobu před jeho vraždou určité signály, které vedly Antonína Bělu k posílení ochrany a vyostření nějakých bezpečnostních opatření kolem něj? A nebo ta vražda vás všechny zaskočila svou, řekněme, náhlostí, kterou nikdo opravdu nečekal, protože podle manželky Marie Bělové se Běla necítil ohrožený, nečekal to a musel prý zemřít zaskočený a vteřiny před jeho smrtí pro něj musely být strašným překvapením, cituji z jejího rozhovoru, takže tehdy skutečně nic nenasvědčovalo nějaké hrozbě nebo nic nehrozilo tomu, že se k podobné vraždě schyluje. Víte, já nechci tvrdit něco, pro co nemám důkazy, ale já si myslím, že pan Běla byl zabitej po dohodě s někým z jeho nejbližšího okolí. Nemůžu, já vím s kým, ale já to nemůžu říkat, protože samozřejmě to je žalovatelný. Nicméně, podívejte se, ohrožen, neohrožen. V podstatě z povahových rysů Běly vyplývala jedna věc. On ten člověk opravdu strach neměl. Takže i kdyby viděl, že jde po něm Bůh ví kdo, tak on by žádnou ochranku nezesiloval. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že on, jak bych to řekl, on
když opravdu cítil nějaký velký nebezpečí, tak měl plno známých samozřejmě a kontaktů, jo, mezi lidma ze světského prostředí a tak dále. Takže němu stačilo zvednout telefon, přijeď a teda a teda a zarázem tam bylo 20 lidí ze samopalava, jo. Takže on tu armádu takzvanou, on si dohromady samozřejmě dát uměl, jo. Takže když potřeboval sílu, tak určitě ji na své straně měl. A docházelo tam třeba nějakým vyhroceným, vypjatým situacím ještě, když jste u něj pracoval třeba, že by si musel povolat nějakou takovou tu pseudo kvazi armádu? Tak určitě. Docházelo tam těch příběhů, bylo prostě plno, jo, ale ono ve finále vždycky se akorát dělalo bububu a nikdy se nic nestalo, až na metrů. Pak docela, když jsme u toho ohrožení, já bych to neměl říkat, ale já to klidně řeknu, protože skutečně já s tou věcí jsem fakt neměl nic společného. Podívejte se, protože každý normální smrtelný by reagoval, já jsem reagoval, že jsem odjel z České republiky. Někdo jiný by reagoval tak, jak by reagoval. Podívejte se, já jsem jednou takhle šel pěkně domů, po tom, co jsem už odešel od pana Běly. Jo, aby jsme si ještě rozuměli, pan Běla kdysi před mýma očima v jeho baráku začal tlouc jednoho nejmenovaného člověka. Přitom to byl dvoumetrový chlap, jo. Ten kdyby se ohnal, tak jasně. By se nedal. Ale ten člověk se ho bál, protože věděl, že je schopen prostě opravdu s ním zatočit potom ve finále, jo. A tak se nechal zbít. A já jsem panu Bělovi řekl, pane Běla, tohle nedělejte. Tohle předem nedělejte. A on nějak se vyjádřil něco v tom stylu, ať jsem ticho, anebo něco. A něco, že by mě mohl dát taky. A já mu říkal, jo, to udělejte, klidně to udělejte, ale já vám to vrátím, abyste to věděl. Takže on měl, já nechci se nějak vyvyšovat, ale já si myslím, že Běla měl ke mně opravdu respekt. Jo? Ale říkám, než se oddály určitý věci, prostě udály, tak já k němu taky samozřejmě. Tak, ale stalo se mi, že jsem takhle šel jednou pěkně domů večer, když jsem bydlel v Praze a když už vlastně jsem u Běly nebyl, byly to nějaký 2 měsíce, 3 možná 2, já nevím, já už to fakt nepamatuju, když jsem od něj odešel, byl jsem rád, že mám klid, úplně jsem na tu rodinu zapomněl prostě. Ale bylo to vesměs vlastně po tom, co mu stříleli do baráku RPGčka. Proti tankovými střelami. Ano. A on měl za to, že jsem to byl já. Tak na mě tam čekali dva pánové, bohužel, víte, já jsem se vracel ze sportu, prostě byl jsem běhat. Takže oni, byl takový určitý moment překvapení. Nakonec měli i zbraň a tedy, jo, takže jsem toho moc dělat nemohl. Nechápal jsem, proč po mě chtěli, abych já si vzal ze svýho auta svoje doklady a tak dále. No tak dobrý, já jsem si je vzal. Ten jeden mluvil kvalitně česky, takže já jsem skutečně věřil, že je to policista a teda. No tak jsem s ním jel, oni mě odvezli někam, vzali jsou nad Labem do nějakému lesu, já nevím. A to je zase ta štěstěna, jo? Že tam stála bílá dodávka, prostě nějaký, už nevím, karavan, Peugeot, já nevím. A další štěstěna byla ta, že oni věděli prdlajs. Oni věděli, když začali, abych si to vybavil přesně, když začal mluvit ten druhý člověk, tak mi bylo zcela jasný, že jsem skočil na lev, že to nejsou žádný policajti, když tak vypadali. Že tenhle člověk jednoznačně mluvil prostě takovým tím ruským dialektem, ale česky. Tak mi bylo jasný, že prostě Běla si myslel, že já jsem musel do baráku RPGčka a že buď mě chce nechat slouc, nebo zastrašit, nebo nedej bože ještě něco horšího. To je v podstatě jedno, jo. Tak, nicméně přijeli jsme tam někde k tomu lesu, myslím, že to bylo tam Kersko nebo něco takového. A já jsem nebudu říkat, že jsem neměl nějaký obavy, když jsem zjistil, že to nejsou četníci, jo, tak měl jsem, ale abyste pochopil, proč jsem jel s nima, protože oni řekli, že mě odvezou na nejbližší oddělení. Jo. Já jsem se dost divil, že ne do Počernic, ale že mě vezli až tam a to nevadí. Musíte to chápat v tom kontextu v té době, jaký to bylo tenkrát. A zachránila mě jedna věc, takový jakoby improvizace. Já jsem si nechal, byť ten průkaz už dávno neplatil, jo, ale prostě na památku jsem si nechal vstupku na útvar. Jo, mám ji snad do dneška někde schovanou, takovou žlutou vstupku. Ano, a prostě řekl jsem, když začalo z nich padat proč a jak a kdo mě a kdo je poslal a teda a teda, tak jsem říkal, ale přátelé, vy si uvědomte jednu věc, já jsem pořád policista.
a nevím, co plánujete, ale v každém případě by to byl pro vás ohromný problém. A musím vám říct další věc. Prostě vymyslel jsem si habaďůru, jo, který oni naštěstí uvěřili. Naštěstí uvěřili. Takže jsem tam odsaď potom odjel, zavolal jsem svým kamarádovi, ten mě odvez a jel jsem přímo k Bělovi. Přijel jsem k Bělovi a řekl jsem mu ten příběh, který se stal. On dělal první, jako že nic neví a tak dále. Ale mezi tím už mě naháněl jeho syn, jo, Jaroslav Běla po Praze. No a Běla tam začal na mě vytahovat pistoli, nějakou 5-7, já nevím přesně, co to bylo. A jak ji měl položenou na tom stole, tak já jsem ji vzal, natáhl jsem ji, kohoutek jsem nechal vzadu a řekl jsem mu, jestli mě chcete někde nechat zlikvidovat, tak to udělejte vy a udělejte to hned. A dal jsem mu tu pistoli do ruky. A Běla reagovala svým způsobem typickým. Položil ji, koukal na mě. A říká mi, já nevím, proč mi říkali teda zrovna mě Amik, jo, ale říká mi, no, Amiku, no, tak dobrý, no, tak dobrý, no, tak čau, měj se. No a já odešel. Jenomže samozřejmě říkal jsem si, že to nekončí, jo, že prostě furt budu nějakým způsobem ohrožený. Ale nechtěl jsem to řešit, ani jsem na to v té zaprvé době neměl myšlení, neměl psychiku, neměl ani financie a nic, aby jsem mohl někde záhadně cestovat a tak dále. A tam jsme se dostali vlastně už potom, jak jsem začal pracovat u Franty Mrázka a vlastně díky němu já jsem odjel na Slovensko, jo, za určitým účelem, jo. A to mi pomohlo v tom, že já jsem se zbavil vlastně Běly, jo, že jsem měl od nich klid, od Bělů. A já jsem se vlastně toho zabili dozvěděl na Slovensku. K tomu se dostaneme, abychom nepředbíhali ději, to znamená ještě před písničkou. Zmíníme ten incident, to je velmi důležité. 3 dny před Vánocemi 1995, 21. prosince 1995, kdo si vystřelil 2 protitankové střely RPG-75 na Bělovu vilu. Spekulovalo se, že se jednalo o pomstu ruské mafie. To znamená, to byl ten incident, který potom vyústil v to, co jste popisoval. Ani to nepřimělo Antonína Bělu k tomu, aby najal nějakou, řekněme, bezpečnostní agenturu, která bude hlídat jeho vilu, nebo nějaké další bezpečnostní prvky ještě více než předtím. Tu vraždu Antonína Běly 13. dubna 96 budeme probírat po písničce. Posloucháte Svobodný vysílač, naším hostem je Pavel Šritr, bodyguard bývalých posů českého podsvětí Františka Mrázka a Antonína Běly. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač, hezký večer. Máme po písničce, vítám vás tu zpátky, od mikrofonu vás zdraví Vítek, naším hostem zůstává stále Pavel Šritr, bodyguard bývalých bosů českého podsvětí Františka Mrázka a Antonína Běly. Tu vraždu Antonína Běly 13. dubna 1996 provedlo maskované komando minimálně 2 mužů, kteří během sobotní noci 13. dubna 1996 pronikli do Bělovy vily na ulici Chorvatská v Úvalech u Prahy. Rozstříleli ho na dvorku a nakonec ho nechali ležet na cestičce před domem. Běla zemřel na následky střelných poranění, které mu pachatelé způsobili několika dávkami ze samopalů, konkrétně 33 ranami. Ve vile kromě Antonína Běly se vyskytovala partnerka jeho syna Jaroslava, Hana Černá, její 3letá dcera Michalka tehdy a hospodyně Lenka D. Ocitáme se tedy v roce 1996 v onu inkriminovanou noc. Antonín Běla měl systémy alarmu na domě, který stěžoval komukoliv nepovolenému vstup do domu. Ten alarm se ale po prvních 2 výstřelech spustil podle výpovědi hospodyně Lenky D. Nemyslíte, že je zvláštní, že alarm ty pachatele nevylekal v tom smyslu, že může být napojený na nějakou bezpečnostní agenturu, která by přijela? A ta vražda, pokud ji opravdu budeme řešit, tak je velmi nestandardní toho, co se stalo. Takhle, tomuhle já se nedokážu vyjádřit z jednoho prostého důvodu. Já samozřejmě nemohl vědět po mým odchodu od tyhle rodiny, jaký oni přijmou opatření. Jo, to já nemohl vědět samozřejmě. A protože já jsem se nestýkal s nikým z nich. Jo, já jsem se s tou rodinou nestýkal. Já jsem tam pouze zajel potom, až když mě teda odchytli tyhle ty 2 pánové údajně policisti a věděl jsem, že to teda policisti nejsou, že jo, odvezli mě někam k lesičku, tak jsem měl panu Bělovi vysvětlit, že já jsem to prostě nebyl, že já s tím nemám nic společného. A v té době, co jsem mu to byl vysvětlit, tak jsem tam nezaznamenal žádný zvýšený pohyb, nebo že by tam měl nějaký prostě, nevím, bříže na oknech, nebo já nevím, co všechno. A mě to v podstatě ani nezajímalo, jo. Já jsem tam šel jenom proto, abych měl klid, abych ho opravdu přesvědčil o tom, že já jsem to prostě nebyl. Chápu, ale právě ta vražda jeho potom bude předmětem toho dalšího vyšetřování, abychom vás jaksi postavili do toho světla, že jste s ním opravdu neměl nic společného, že jste trávil ten čas na Slovensku. Totiž jeden bodyguard, Robert Hrabý, měl prý přivést Bělu v ten večer domů, ale nedoprovodil ho až do domu, jak to bývalo zvykem. Kdo byl tím Robertem Hrabým? Znal jste ho? Znal jsem ho. Ano, toho jsem znal, Roberta Hrabýho.
To byl, dá se říct, blízký kamarád pana Běly. To je, jak ho odvést nebo nedovést, to já nevím. Jo. To celkově jedno vím, že on vždycky musel mít Běla řidiče, protože on sám řídit nemohl. On prostě opravdu periferně špatně viděl a vím, že strašně nerad řídil. Jo. A většinou, když teda někde byl někde s nějakýma kamarádama, tak samozřejmě tam byl nějaký alkohol, nějaký jiný věci a tak dále. Takže by asi ani neřídil. Aspoň z tyhle zkušenosti to vím já. Já jsem mu nezažil ani jednou v životě řídit. Vždycky jsem mu řídil já. Takže Robert Hrabý byl známým Antonína Běly. Dalším člověkem Karel Kučera. Ten měl být schovaný na ulici a měl dát znamení dvěma střelcům, kteří čekali u dveří. Podle té oficiální verze tedy. Znáte identitu Karla Kučery? Kdo to byl? Karla Kučeru znám. To je člověk, který o sobě tvrdil, že sloužil v cizinecké legii. Já jsem se s ním seznámil úplně náhodně. A v podstatě nikdy jsem s ním neměl nějaký společného. Ale nejsem si jistý, ale myslím si, že Karel Kučera se s Bělou znal. Ale ne, říkám to roky, jo. Já nejsem si tím jistý. Rozumím. Ze samopalu prý stříleli dva bývalí elitní policisté a bodyguardi Jan Kaco, což jsme si řekli, že byl nesmysl, protože Jan Kaco, stejně tak jako vy, jste trávili čas na Slovensku, což bylo dokonce potvrzené slovenskou policií mimochodem. A tím druhým byl Tomáš Groman. Znáte Tomáše Gromana? Tomáš Groman. Kolega, ano, to byl kolega taky z útvaru, ano. Jasně. A ten sloužil u Antonína Běly, nebo pracoval tam? Občas tam chodil. Posledním z té pětice jste měl být vy, podle té oficiální verze, k tomu se potom dostaneme, kdy jste měl hlídat svázané ženy, což vy samozřejmě kategoricky odmítáte, protože stejně jako Janka, co jste trávil čas na Slovensku. Tak, já bych se k tomu vyjádřil asi takhle. Abych se dostal k tomu, kdy já jsem, jak jsem se vlastně já dozvěděl, že je Běla mrtvý. Já jsem na tom Slovensku skutečně se snažil kontaktovat ty různý lidi, ty kamarády, dávat to dohromady, ale zároveň, jelikož mě to bylo umožněno, tak jsem byl rád, že nejsem v České republice. A samozřejmě jeden z těch důvodů byl i ten Běla. Ne všechny důvody, ale i ten Běla. Jo, že jsem prostě si říkal, když budu pryč třeba rok a tak dále, tak budu mít klid, už ani prostě už mě vypustěj a tedy a tedy. Protože jsem si furt nebyl jistý, jestli opravdu on je přesvědčený o tom, že jsem mu střílil těmi RPGčkama já nebo někdo jiný. Já to skutečně nebyl. Jo. Nicméně, já jsem samozřejmě volal občas domů rodičům. A jednou takhle jsem volal prostě rodičům a teď nevím, jestli otec nebo maminka, mi řekli, že mě scháněla policie, že nechtěli říct, o co jde, ale že prostě mám zavolat na tohle číslo. No tak já samozřejmě jsem si říkal, že okamžitě volám, protože člověk na tyhle věci reagovat musí. Takže jsem zavolal a ozval se mi detektiv, už si nespomenul opravdu na jméno, jestli to bylo tenkrát útvar pro odhalování závažného zločinu. Já nevím. A řekl mi, co se stalo. No já překvapený jsem byl, ale ne zas tak, protože já jsem si myslel jednu věc, že při tom stylu, jakým žil pan Běla, že dřív nebo později, buď ho někdo strašně seřeže, anebo zabije. A to se i stalo. Takže já byl samozřejmě překvapený, co se stalo, ale zároveň mě to úplně jakoby nepřekvapilo, že v těchto kruzích se to dalo čekat a při stylu jeho jednání a při tom, co si dovolil prostě třeba k těm Arménům a jiným lidem. A vím, že tenkrát prostě mě vyzvali, aby jsem přijel do Prahy. A ať vemu, jo, a mimo to, ptali se mě, jestli jsem ve spojení s Janem, já jsem samozřejmě říkal, ano, lidi, já jsem prakticky bydlím u něj. Jo, a řekl jsem mu, co se stalo a rozhodli jsme se možná ještě ten den nebo druhý den jet do Prahy. Oni nás odvezli na nějaké oddělení, nevím už kde, to já myslím, že někde u Prahy, já nevím, Jílový nebo, já už se přesně nepamatuju. A tam proběhl prostě výslech za účastí nevím kolika detektivů a tedy a tedy. Odebrali nám sliny, nevím proč, do dneška, jo, v podstatě jsem se ani o to nezajímal, a teda, a teda. Já jsem jim řekl jednoznačně, podívejte se, můžete, jestli teda mě máte za to, že jsem podezřelý, jednoznačně je plno lidí, kteří dosvědčí, že skutečně já jsem prostě na tom Slovensku byl a ne, ani jsem se nehnul. Mimo to, v té době, ještě pokud vím, tak byly i pasové kontroly, jo. Já už to přesně nepamatuju. Takže nebyl problém zjistit, že skutečně jsme na tom Slovensku byli. Velký problém byl, že najednou se to ztratilo ze spisu, když mě po 20 letech zatýkali. To je taky velice divný. Jo. Ale byl jsem překvapený. Jasný, že jsem byl překvapený, že se to stalo. Prostě, no pak jsem se dozvěděl, že po vraždě Antonína Běly, že jezdil mladý Běla s nějakýma lidma někde v nějakým Mercedesu, hledali mě po Praze, že mě rozstříli na Maďaru. Nechápu, jak je mohlo napadnout, že bych to měl figurovat hnedka já. Jo. Z toho dedukuju to, že oni třeba ze mě mohli mít nějakým způsobem strach. Je to klidně možný, ale já nejsem ten typ, který by věci řešil tímhle stylem. Já jsem prostě vody, já jsem měl klid.
Rozumím. Vy jste tady trávil čas na Slovensku, to jsme několikrát zdůraznili, já jenom uvedu pár skutečností, protože ty potom budou hrát hlavní roli u toho, až budeme probírat detektivní elitní tým Tempus a zkoumat ty různé důkazy, které kolem toho panují v rámci svědků, kteří se vynořili a vzpomněli si na něco po 20 letech zhruba, že nám prý zakuklenci svázali nohy i ruce, zavázali oči, zalepili ústa a na hlavu Haně Černé hodili český polštář. Holčičky se prý ale ani nedotkly. Z té Bělovy vily si ozbrojenci odnesli zlato v hodnotě 12 milionů korun přímo ze sejfu, do kterého se dostali. Ten průběh byl takový, že ozbrojené zakuklence Běla překvapil, až když už byli na odchodu prý, a proto do něj vystříleli několik dávek s tlumičem a zatímco ho nechali ležet na cestičce před domem, policie potom přivolala svázaná Hana Černá, partnerka syna Jaroslava, které mobil přinesla její tříletá dcerka Michalka. Hance se podařilo se svázanýma rukama za zády vytočit linku 158. Malá Michalka jí pak držela ten aparát u ucha. Policie přijela skoro až za hodinu po tom incidentu podle syna Jaroslava. To nasvědčuje tomu, že šlo primárně o loupežné přepadení a kdyby je Běla nepřekvapil, oni by ho možná ani nerozstříleli. Nebo myslíte si tedy, že ten účel, kromě té krádeže, byl opravdu zlikvidovat Antonína Bělu, že se nejednalo o loupežnou vraždu? Takhle, já vám řeknu jednu věc, abych vám odpověděl. Lidi, co mě znají, takhle. Víte, proč za mě podepsalo záruku těch 59 bývalých veteránů, no, respektive Jan Urna? Tak já vám to řeknu proč. Že ty lidi vědějí, že Pavel Šlitr, kdyby si chtěl s někým něco vyřídit, tak si to s ním vyřídí z očí do očí. Za stejných podmínek, za stejných šancí. Vyzval by ho porovat se někde na hřiště. A kdyby byl, že dostane do držky, ten Pavel Šlitr, tak by stejně do toho šel. Že by pak litoval, že to neskusil. V životě do svých problémů netahal ženy a děti a v životě by nikde neloupil a nekrad. Proto se za mě ty lidi podepsali. To samozřejmě lidi z týmu Tempus nechápou. Protože oni možná podle sebe soudějí druhý, jo? Je to možný. Jo? Takže já nejsem lupič a rozhodně bych se nedopouštěl žádného násilí na ženách a už vůbec na dětech. Tolik. Ano, jaký byl podle vás tedy ten motiv těch vrahů? Běla mohl být zastřelený tlumičem do hlavy, ale takto spektakulární vražda, rozstřílený samopaly. Zapletl se Běla podle vás do nějaké vysoké hry, kterou přepálil a tohle byla odplata? Jestli to byla třeba výstraha ostatním za něco, co měl Běla splnit, někomu odvést nějaké peníze, anebo naopak třeba po někom požadovat příliš mnoho peněz a tohle byla výstraha pro ostatní, aby to neskoušeli, jinak dopadnou stejně jako Antonín Běla. Míte tedy ten motiv, proč byl zlikvidovaný? Já vám to řeknu takhle, aby jsme se bavili úplně na rovinu. On samozřejmě měl nepřátele. Ale nevím, jestli měl až takový nepřátelé, který by to řešili tímhle způsobem. Jestli se něco takového stalo, tak podle mě buď to musel udělat někdo, kdo se cítil opravdu vážně ohrožen jeho osobou. A nevím, jestli tím, že Běla na něj něco chystal, že by ho zabil, nebo že by mu uškodit nějakým jiným způsobem. To já nevím. V každém případě samozřejmě byl tam spojený Mrázek, jo, s touhle věcí. To jsem se chtěl právě zeptat, protože v médiích se objevovaly informace, že za tou vraždou Běly stál František Mrázek, který se Bělovu likvidaci objednal. Jak věrohodné jsou podle vás takové informace? Takhle, co já si pamatuju, tak prostě Mrázek s Bělou se nerozešli v dobrým. Alespoň to bylo ještě v té době, kdy já jsem byl u Běly. Protože tam byl nějaký problém. Zaprvé samozřejmě ta společenská úroveň jejich života byla někde jinde. Jo. A druhá věc je ta, že Běla, já nevím, jestli dělal pro toho Frantu, jak se říká, špinavou práci, nebo dělal. To já nevím, jestli ho mohl něčím vydírat, nebo ho nemohl, nebo ne, já to těžko říct. Ale vím, že tam byl jeden problém, jednalo se o nějaký obchodní záležitosti ohledně nějaký drůbežárny veliký, velkokapacitní. A tam prostě vím, že nějaký problém vznikl. Jo, tam nějaký problém vznikl, ale nemyslím si, že by tohle byl důvod někoho rozstřílit a řešit to. V podsvětí se ale o tom hovořil celou dobu prý, hned od počátku té vraždy, že Mrázek začal Bělu ohrožovat v jeho dominantním postavení. Z čeho myslíte, že pramenily takové informace? Vy jste znal nebo věděl, že Mrázek měl s Bělou nějaký větší rozepře, jakého charakteru ty hádky mezi nimi byly, že se tam jednalo pouze o tu drůbežárnu anebo i něco dalšího? No já jsem byl pouze u toho případu ty drůbežárny, já jsem v podstatě do té doby ani neviděl, kdo nějaký Mrázek je, jo. A věděl jsem akorát teda vždycky Běla říkal, že Franta Mrázek, jak je ten Mrázek skladná, jo.
Ale to já jsem nepřikládal tomu žádnou úra, jako váhu, že já jsem ani nevěděl, kdo byl nějaký mrázek skladna, jo. Že to pak byl nějaký několikanásobný vrah a tedy. Já jsem Frantu Mrázka vlastně poznal, když jsem tam přijel s Bělou, řešit do Českého Brodu řešit právě tuhle tu slepičárnu. Tu si do dneška, jak mě Franta Mráza říká, hele, když se na mě díváš, tak si sundej ty sluneční brejle, jo. Tak to si jen takový to... Jo, v pohodě. Ale hned jsem viděl z Mrázka, že žije úplně v jiných... já si nemyslím, že by Franta Mrázek mohl nějak Bělu ohrožovat a obráceně Běla Mrázka. Protože Mrázek pracoval úplně jinak. Franta Mrázek pracoval inteligentně, jo, sofistikovaně, jo, získáváním informací, využívání informací. Jo, ale a Běla zase spíš byl jakoby ta hrubá síla. Jo. Takže v podstatě, kdyby spolu něco dělali, tak se mohli doplňovat. Jo? Ale já říkám, jediný, co jsem zažil, nebo co jsem zaznamenal, kdy tam měli nějaký společný střet, nějak něčeho, to byla ta slepičárna. Jinak nic jsem v podstatě tam nějaký, že bych se objezdili na kafíčka, každý den na to určitě ne. Jako. K Františku Mrázkovi se vypravíme o tom v našem následujícím díle. Dnes ještě dokončíme Antonína Bělu a po písničce se vrhneme na soud v roce 2016. A to je právě ten důvod, proč jsme se nakonec dohodli pro realizaci tohoto pořadu, protože ty informace jsou velmi zásadní a je nutné je sdělit veřejnosti. Pavel Schritter, bodyguard zastřelených kmotrů českého podsvětí Františka Mrázka Antonína Běly, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, po písničce se podíváme na soud v roce 2016. Hezký večer. Pavel Schritter, bodyguard zastřelených kmotrů českého podsvětí Františka Mrázka a Antonína Běly, je stále hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Půjdeme na soud. V roce 2016 zbývaly zhruba 3 týdny do dokončení případu po 20 letech v rámci jeho promlčení. A po 20 letech náhle policie zjistila, že jste měl Bělu zastřelit vy společně s Jánem Kacem. Naprosto absurdní záležitost, k tomu se potom samozřejmě dostaneme. Dozorující státní zástupkyně Danuše Krejčová žalobu od policie obdržela v pátek 17. března 2016. O týden později byl obviněný a zadržený také Ján Kac. Co? Jaké byly ty nové převratné důkazy, díky kterým došlo k takovému v úvozovkách posunu v celém případě? Žádné důkazy nebyly. A uvedu vás do toho celého kontextu, podívejte se. Ano, ano. Já jsem úplně na nějakého Bělu zapomněl, vůbec jsem si nespomněl ani náhodou. Kontaktoval mě jeden člověk, byl to příslušník policie a chtěl po mně 30 000, že mi dá nějakou informaci. Já jsem musel žádný informace vědět nepotřebuji a nechci. A on prostě na tom neustále trval a tak dále a naznačil mi, že by se to mělo týkat pana Běly. Takže v to už kor jsem prostě nereagoval, jo, protože proč já bych měl reagovat. No nicméně sám žádný peníze jsem mu nedal a tak dále a tak dále. Ten policista mě kontaktoval znova a řekl mi, ať odjedu, že mě chtějí zatknout a tedy. No já jsem neviděl jediný důvod, proč by se mělo odjíždět a já jsem si hlavně myslel, že to je jaký provokace z jeho strany. Jo, samozřejmě potom generální inspekce strašně chtěla jméno toho policisty, což já samozřejmě jsem jim nedal ani nedám, protože nevidím důvod, proč by měl pracovat s gaunerama v uniformě, jo, protože to nejsou slušní policajti, jak nakonec uslyšíte. Ale on mi tohle řekl, já jsem to vypustil. Mimo to já jsem měl naplánovanou jízdu na motorce do Arménie, do Ruska a tedy. Měl jsem vybavený víza, jo, a tedy, no, do Arménie nepotřeba, do Ruska. Prostě vůbec jsem tomu nepřikládal, vůbec, jo. Úplně jsem to hodil za hlavu, tuhle myšlenku. No a takhle jednou jsem byl pěkně zvesela běhat, dal jsem si tu svoji 10, přiběhl jsem domů. Už jsem viděl tam, že tam stojí nestandardně jedno auto a tak dále, v pohodě. Šel jsem domů, osprchoval jsem se, pustil jsem si sport, vzal jsem si župán, nohy na stůl. No a teď jsem samozřejmě slyšel, jak zásahová skupina dupe jak sloni. Jo. Takže jsem okamžitě si vybavil to, co říkal tenhle policajt. Ale jelikož tu práci znám a nechtěl jsem zbytečně, aby mi rozbili dveře a okna, já vím, že si chtějí bouchnout, že jsou nadržený kluci, ale tak jasně. Nebyl jiný možná v té době. Tak jsem přišel k oknu, otevřel jsem okno, roztáhl jsem župán, pod ním jsem byl nahatej a říkám, otvírám, nemám zbraň, lehám si na zem, rukama, dlaněma nahoru. No rozhodně, než jsem stihl teda něco udělat, tak samozřejmě stejně ty dveře rozbily, jo, vlítly dovnitř, no tak oni nerozbili dveře, oni rozbili sklo, vlítly dovnitř, viděl jsem ve dveřích, to jsem zaregistroval, jak jde za nima dokumentarista. Točil celý zásah. Tak,
do tyhle doby v pořádku práce zásahové skupiny. Jo? Prostě je to jejich práce, v pohodě. Jo? Beru to. I kdyby prostě mě zkroutili ručník nebo to, dobrý. Kdybych se bránil, dobrý. Jenomže já jsem ležel na zemi. Nebránil jsem se. A ten jeden prápora mi říká jméno. Tak jsem mu odpověděl, Pavel Šlitr, úplně v klidu. Chvilku ticho. Dostal jsem elektrickým paralyzérem. Za chvilku jsem dostal znova elektrickým paralyzérem, aniž bych se bránil. A pak znova jméno, tak jsem mu řekl a dostal jsem znova elektrickým paralyzérem. Takže normálně ten člověk nebyl policista z České republiky, ale podezřívám ho, že jeho táta sloužil buď někde USS nebo u Wehrmachtu, že jasně. Gestapácký geni. A mimo to, chtěl bych mu tímto vzkázat, že je slaboch a že profesionální práci, profesionální policisty si určitě nepředstavují tak, že šlape po lidech, který se nebrání, který jsou spoutaný. Já jsem to alespoň jako příslušník útvaru rychlého nasazení nikdy nedělal. A to je jedno. No tak to je, tak nic, tak mě vypli, jo, to prostě mě se, já jsem cítil, jak se mi zastavilo srdce, jo. Ale nestěžuju si, jo, jinak v pohodě. No, tak myslím si, že kdyby za mnou přišli dva starý kriminalisti, ukázali mi placky, řekli, páje, pojď s náma, musíme si něco dořešit, tak bych šel. Byla to zbytečná demonstrace gestapa České republiky. To úplně zbytečné. Že se tomu nebojí, no, takových spektakulárních zatčeních a tak dál. No. Úplně zbytečný, zbytečně mnoho peněz daňových poplatníků a teda, a teda, a teda, a teda. Jo. Nevím, bylo tady 50 policajtů, 3 služební psi. Když jsem se jich ptal, co hledají, tak mi řekli, hledáme zbraně, hledáme peníze, hledáme zlato, hledáme drogy. Já říkal, no tak ani jedno z toho tady nenajdete. Jo. Že nic takového já doma nemám. Jo. Taky nenašli, jo, samozřejmě. Jo. A to je jedno. Mimo to pes, který měl najít, který nevyčichal ani dymovnice pod vaťákem, který smrdí na 100 honů, jo. Měli by ho přecvičit. Jo. A vím, co říkám, mám školu v Almátě, jo, takže jako vím, o co jde v Sovodskou. A to je jedno. V pohodě, do tyhle doby v pohodě. Já neříkám, že všichni ty policajti se chovali jak prasata, všichni ne. Jo. Ale pak tam přijel tým Tempus, paní vyšetřovatelka Váňová. Jo, takový ten její arrogantní hlásek a teda a teda, pane Šlitr, a vy tu máte takovouhle podlahu a tohle a tamhle, pan Baláš, čemu věříte? A mu říkal, no pane, jestli nevíte, co vidíte tady na zdi, čemu věřím, no tak promiňte, jako, ale... No a pak mi tam jeden pán začal něco, prostě začal tam něco na mě, že takových, jako já už jsem viděl a takový, a jelikož já věděl, že jsem to neudělal, že jsem nevinej a že skutečně ta pravda se prokáže, alespoň jsem to pevně věřil, tak jsem byl silnej, jo, ne drzej, ale věřil jsem. Říkám, že jsem se na ně podíval, říkám, podívejte se, vy bývali příslušníků Sboru národní bezpečnosti a zrádce služební přísahy. To se ještě ukáže, jestli jste takový, jako já viděl, jo. No tak on posměšně samozřejmě a tak dále. Já jsem samozřejmě nemohl vědět, jakým způsobem, jak to mají všechno připravené a tak dále, protože já jsem se o to vůbec nezajímal. A měl jsem za to, že když jsem byl vyšetřovaný v průběhu několik 20 let v této věci minimálně 3x a poměrně důkladně, tak je zcela jasný, že jsem v tom nefiguroval. No nicméně, pak samozřejmě začaly takový ty rutinní věci. Odvezli mě tam někde do Liberce, chtěli mi brát otisky, chtěli mě fotit, to jsem nesouhlasil, protože proč bych měl, když jsem nic neudělal. Odmítl jsem lékařskou prohlídku samozřejmě, proč já nepotřebuji od nich lékařskou pomoc. A teda, to je celkem jedno. No a začalo samotné vyšetřování. V podstatě dali mě na CPZ-ku a začaly nějaký úkony. Já jsem ani nechtěl právníka, jo, že se budu hájit sám. Nakonec mi dali nějakou paní ex-hofo. No a když jsem věděl, že skutečně policie tenhle celý případ postavila na základě páchání trestné činnosti v organizované skupině, to znamená na základě falšování důkazů, ovlivňování prostě svědků, zastrašování svědků, uplácení svědků, vis jiný manipulace s důkazama a s věcma a prostředkama, které měly teda víc k odhalení pachatelů. To jsem zjistil, když mě paní Váňová, hlavní vyšetřovatelka toho případu, dala do ruky obvinění, kde byly obviněni 3 osoby. Karel Kučera, Ján Kaco a Pavel Šlitr. A pak jsem se najednou dozvěděl, věděl jsem stoprocentně, že v tom nefiguroval Pavel Šlitr a Ján Kaco. Jo? Že my jsme v té době skutečně prostě byli na Slovensku. Nevěděl jsem, jestli Kučera, protože já jsem Kučeru nehlídal. Jo? Nicméně, to mi ještě divný nebylo.
A bylo mi to divný tehdy, když paní vyšetřovatelka Váňová s paní Trámičkou přišli za mnou na celu a chtěli po mně tohle usnesení, které jsem měl. Kde byly ty tři jména? Kučera, Kaco, Schritter. A já jsem nechápal, proč? Já jsem to nechápal. Já jsem říkal, proč to po mně chtějí? No ale nakonec teda na velký naléhání paní Váňový, až řekl bych až uzurpativní, tak jsem mi to odevzdal. A ona mi dala nový obvinění a usnesení o zahájení trestního stíhání. A tam už byl jenom Schritter a Kaco. Tak já na to koukám. Nechápal jsem situaci. No pak jsem se samozřejmě později dozvěděl, že Kučeru někde zbalili v Praze, celou cestu, když ho vezli do Liberce z Prahy, mimo toto bylo řečeno i u soudu, tak mu vyhrožovali, že prostě ať si rozmyslí, že má rodinu a že ať si rozmyslí, co bude říkat a naváděl ho ve smyslu, ať teda tvrdí vlastně to, co oni chtějí a tak dále, později Kučera u soudu řekl, že to tvrdil, protože se bál jít na vazbu, že se staral o rodinu a teda a teda a teda. Jo. A najednou vlastně z obviněného člověka byl jenom svědek, tak tam už cítil, že je něco špatně. No to bych právě navázal, to je první záležitost, protože podle oficiálních informací detektivům se prý podařilo získat nové svědecké výpovědi. V tom spise je uvedený jeden svědek a to byl právě, se domnívám, pan Kučera, který popisoval, že se mu obviněný svěřil s tím, že jej, míněno Bělu, zabil právě on, že byl frajer a že když po něm střílel, tak ho to postavilo na špičky. Míněno Bělu, jo, to je ta citace. A na základě této výpovědi pár hodin před vaším zatčením k vašemu zadržení poté došlo. Koho myslíte, že tím svědek myslel? Kučera, který se přiznal, že někdo jiný mu tohle řekl. Pokud já vím, tak on se vyjádřil přímo k mý osobě, že já jsem se měl takhle vyjádřit. Aha. Samozřejmě to nebyla pravda. Jo. Já jsem prostě vůbec nechápal, co ten člověk prostě... Proč? A samozřejmě potom jsem po čase jsem zjistil, že když samozřejmě na ně takhle tlačili a prostě vehementně chtěli, aby řekl, že Schritter a tedy, jinak že úplně na vazbu a tedy, a on byl prostě měl strach, tak chápu, že svým způsobem se k tomuhle donutit nechal. Ale co jsem nepochopil, že najednou byl z obviněného Kučery, potom co tohle řekl, svědek Kučera. Jo. Takže on vlastně vydal svědectví jemu nalinkovaný policii České republiky. Nevím, jestli doslovně, nebo v tom smyslu. A oni zde udělali svědka, místo obviněného. Na základě nátlaku, což se nakonec potvrdilo i u soudu. Pojdeme k další svědkyni. Druhou svědkyní byla hospodyně Lenka D., která byla spoutaná, ta vás totiž na místě činu prý podle jejího svědectví poznala a oslovila vás slovy seš to ty. Jak byste komentoval tuhle svědkyni? A ono u těch soudů tam se čelo hodně lidí. Ale mně se zdá, že to byla ta starší paní hospodyně. Vím, že tahle paní, jestli to byla taková starší paní, taková hospodyně, tak řekla, že to v žádném případě prostě není pravda. Něco takový. Takže popřela tu svou předchozí výpověď. Stejně jako jí popřela svědkyně Hana Černá, která tvrdila, že jí jeden z vrahů oslovil jménem, které znali pouze lidé z Bělova okruhu. Právě tato svědkyně Hana Černá svoje svědectví odvolala v říjnu 2016 s tím, že jí ke křivému svědectví navedl Jaroslav Běla, tedy syn zavražděného otce Antonína Běly. Ona tedy policistům lhala, ale syn Jaroslav ten obviněný nebyl za navádění ke křivé výpovědi, nebo jak to vlastně bylo s Hanou Černou? Takže takhle. Hana Černá prokazatelně byla odvezena policisty týmu Tempus na policejní služebnu v Praze. Jaroslav Běla, který byl v té době ve výkonu trestu, byl vyvednut z výkonu trestu, byl dovezen na tu služebnu, kde byla Hana Černá. Hana Černá byla několik minut, asi 25 minut, o samotě s Jaroslavem Bělou v jedné místnosti a Jaroslav Běla jí nadiktoval, co má říct. Mimo to, v protokolu bylo uvedeno, když jsem si to četl, že jo, vlastně ty výslechy a tak dále, tak tam bylo uvedeno, že já jsem měl oslovovat Bělu nějakým kuložvejk, nebo já už teď si nespomenu, což nebyla vůbec pravda. Já jsem mu říkal vždycky akorát Jaro, jo, nějak jinak. Takže to bylo zcela vymyšlený, jo. Druhá věc je ta, ani jsem nechával, proč si tuhle, než jsem pochopil kontexty celé věci, proč bych mu měl říkat tímhle způsobem. Mimo to jsem si kladl na otázku jednu věc. Hana Černá řekla, že v ty své výpovědi, že mě měla poznat podle posmrkávání, že mě měla poznat právě, že jsem říkal o Bělovi nějaký kuložvejk nebo něco. Jo, to mám ze spisu. Já jsem si pokládal v té době otázku, jak je možný, že ta paní tvrdí po 20 letech tyhle skutečnosti a v době, kdy došlo bezprostředně k činu, nic takového netvrdila. Jak je možný, že se tam najednou objevil Schritter?
No přeci, promiňte, jo, já nevím, jak tam byla přítomna nebo nepřítomna, ale jedno je jistý, že musela zažít tato paní takový šok, že kdyby ji policisti vyslýchali a poznala by skutečně nějakou osobu, tak by okamžitě to řekla. Jo. Takže mě bylo zcela jasný, jo, mě bylo zcela jasný, že ten člověk lže, že ta paní Černá lže. Manželka Marie Bělová, která spáchala sebevraždu mimochodem, tak ona vypovídala, cituji, Pavel k nám vůbec nepatřil, on byl úplně jiný, ale byl hodnej, pak jednou zradil a můj muž ho pak patřičným způsobem vyhodil. Konec citace. Jakou vaši zradu měla podle vás Marie Bělová na mysli? Já to nevím. Já to nevím, jestli to byl nějaký ten semtex, co ona tvrdila někde do toho pořadu. Já nevím. Já jsem v životě Bělu, dokud jsem u něj pracoval, ani potom nezradil. Mě ten člověk, když jsem od něj odešel, byl u prdele. Když to řeknu takhle slušně, pardon, ale ještě slušně. Víte, v podstatě paní Bělová byla ohromný prostě vožák, ale v dobrým slova smyslu, to byl chudák. Já bych na tuhle paní nedat plival. Řeknu vám proč, protože ona bohužel spáchala sebevraždu, jo? Jo? A proč říkám bohužel, vím vědomě, protože proč to říkám, protože paní Bělová podle mě taky byla 100% přesvědčená, že jsem v té věci nefiguroval, ale ona byla zvláštní člověk a podle mě psychicky už byla tak mimo, že si nechala nahůčkat cokoliv, jo. Že důkazem toho je to, že ona mi, když už jsem byl propuštěný ze zajetí, tak mě volala asi 5x. Minimálně u 2 rozhovorů byla moje manželka. To byly hodinové rozhovory, kdy ona se ubezpečovala, že se nechci mstít, že nechci tohle, že nechci tohleto. A já jsem se s ním bavil slušně, protože já jsem věděl, jak ten člověk tam v té domácnosti zkoušel. A ona, paní Bělová, v podstatě věřím tomu, že mě měla ráda. Protože já jsem se jí vždycky zastával. Když byl pan Běla na ní vulgární, tak vždycky jsem stál na její straně a vždycky jsem se jí zastával. Ona okupávala zahrádku třeba, jo, do 3 do rána. Já jsem tam vedle ní seděl na lavici a povídal jsem si s ní. Jo. A v podstatě já vám řeknu na rovinu, já jsem jí měl i svým způsobem rád tu ženskou. Jo. A tohle, co povídala paní Bělová o mě potom, tak já nevím, no. Asi ani, já si myslím, že už to byly nějaký výplody něčeho. A... Já? Chápu. Že tak do ní dlouho tlačili policajti a ty různý rádoby svědci, až prostě začala věřit, jak se říká, stokrát opakovaná, lež se stává pravdou. Mimo to zajímavé je teďka, abych tohle nezapomněl, že to je docela důležitý. Bývalý kolega Miloš Paprocký, člověk, který teda nechápu, proč se tímhle způsobem až takhle zákeřeným a nepravdivým stil. Nicméně taková perlička, teď se mi dostala z interných informací, když Marie Bělová spáchala to, co spáchala. Takže byl těžce zklamán, že nezdědil žádný majetek, jo, po Marii Bělový. Protože celou dobu vlastně i toho svědectví proti mě, když já jsem byl v zajetí i vlastně, když už jsem teď venku na svobodě, tak za ní docházel, jo, tak za ní docházel a choval se k ní jako její syn, prakticky se dá říct. Jo. Já můžu mít taky za to, že ten člověk, když jsem se to teďka vlastně dozvěděl, tuhle skutečnost, v té vidině, že on je hamižný, jo, že v té vidině, že něco zdědí, tak i to mohlo být mimo ty pomsty ještě část ziskuchtivosti, jo, k tomu jeho svědectví. Ano, že se přisadil takzvaně, aby se zavděčil. Přesně tak, přesně tak. Pojďme dále, vy jste tedy byl vzatý na vazbu, zavřený na vazbě stejně jako Jan Kaco. Jana Kaca propustili z vazby v listopadu 2016, vy jste potom podal ústavní stížnost v listopadu 2016, kterou soudci odmítli v prosinci jako zjevně neopodstatněnou, i když se už tehdy v rozhodování o dalším trvání vazby zjistili dílčí přehmaty. Oni argumentovali vašimi známostmi z kriminálního prostředí a možným útěkem do zahraničí, proto vám vzali cestovní pas a musel jste složit peněžitou záruku 1 000 000 korun. Vy nejenom zůstáváte doma, neskrýváte se, ba co víc, jste ochotní vystoupit takto veřejně, obhájit sebe, očistit se. To by, myslím, žádný vrah nedělal, musel by být značně otrlý. Za vás se tehdy zaručilo 53 osob, lidí z neregistrovaného spolku Veteráni Urna a Přátelé. To asi také o něčem vypovídá, proč by dávali v šanc svá jména jenom tak. Jan Kaco tvrdil, jak policisté na ně tlačili, když jim pustili některé informace o Tomáši Pitrovi, takže ho pustí z vazby. Vyvíjeli policisté nějaký nátlak i na vás? Tak samozřejmě, ale co se týče Jana Kaca, Jano Kaco, jen nemohl vypouštět žádné informace o Tomáši Pitrovi, když Jano Kaco žádné informace o Tomáši Pitrovi neví. Jano Kaco sice chvilku pracoval u Tomáše Pitra jako ochranka v jeho domě v Jesenici. To je pravda, jo. Ale nevěděl nic z jeho intimního, interního života. Na rozdíl ode mě. Jo.
protože dneska už není tajemství samozřejmě, když tenkrát byl neoprávně stíhaný a tak dále, to bylo taky velice zajímavý, jo, jo, to jako jak udělali z ničeho vlastně to, co udělali, no to je jedno, tak samozřejmě já jsem se staral v té době o jeho rodinu, jo. Ano, jo, protože jsem prostě u něj pracoval, jo, ale nezašel jsem za čáru, takže podstatně víc jsem věděl já o něm, jo, ale takže nevím, jaký informace by mohl Jano Kaco podávat, o Tomáši Pitrovi. Víte, já Tomáši Pitra znám a znám ho, dá se říct, dobře, jo, a můžu vám říct jednu jedinou věc, že samozřejmě země taky tahali, co vím nebo nevím a tak dále, naznačovali různé věci, ale já jsem to hnedka utnul a řeknu vám, proč jsem to utnul. Jo, mimo to, když pan Baláš, teda šéf týmu Tempus, po mně vehementně chtěl, abych mu napsal dopis na policejní prezidium, aby za mnou přišel, že s ním chci mluvit. A já mu říkám, ani takového psát budu, jestli se mnou chcete mluvit vy, tak sem přijďte vy. Jo. Pak za mnou přišel právník a řekl mi, že by bylo dobrý, jako, že bych ho požádal. Jo. A já jsem dal na jeho radu. Rázem se objevilo v novinách, že Šlitr se posral a že Šlitr chce vypovídat. Jo. Okamžitě toho zneužili, manipulovali prostě s lidma a tak dále. Přitom já jsem neměl mu co říct. A pan Baláš mi říká, kdybych věděl něco na Pitra, jestli bych mu to řekl. No tak jsem mu odpověděl jako chlap. Řekl jsem mu, no neřekl. I kdybych věděl, tak bych vám prostě nic neřekl. Ale v podstatě já na Pitra prostě stejně jsem nic nevěděl, protože já jsem se nikdy o biznis Pitra, jelikož nejsem ani ekonom a nejsem žádný velký podnikatel, jsem se vůbec o tyhle věci nezajímal. Já jsem se nikdy o to nezajímal. Ten Pitr mě zajímal pouze v rámci pracovní náplně. To znamená ochrana jeho domu. Ano, samozřejmě, když seš tam 20 let, tak se seznámí s rodinou a to je jasný, nějaký vztahy tam jsou, ale pořád jasně. Vědomoval ten rozdíl ty společenské třídy. Jo, takže nejsme žádný bratři v triku. Jedním z vašich advokátů byl doktor Miroslav Kříženecký, který mimochodem také zastupoval inženýra Karla Heverleho v kauze Katar. Rodiny Altány. S ním jsem měl mimochodem také velmi obsažný rozhovor s Karlem Heverlem kolem té celé katarské kauzy. Další vaší advokátkou byla Karolína Babáková, ta tvrdila, že nikdy nenastaly důvody pro vaše umístění do vazby. Další váš advokát Petr Hron. Všichni se ukázali být velkými bojovníky za vaše propuštění a následné odškodnění tedy. Přeruším vás, ne Petr Hron, ten byl až potom, co jsem byl ale na vazbě, tak to byl Pavel Šíma, plzeňský právník. Jo, Pavel Šíma ještě. Tak ten s paní Babákou sehráli velkou roli hlavně, jo, u těch soudů, tu Kladnou. No, ano, já jsem ty právníky měl. Samozřejmě každýho napadne, kde jsem na ně vzal. No tak za prvé, pana doktora Kříženeckého jsem měl proto, protože moji kamarádi, který s ním mají velice dobrý vztah a pan doktor Kříženecký mě jaký z minulejška zná, tak pan doktor Kříženecký moji obhajovou okamžitě převzal. Nicméně samozřejmě i pan doktor Kříženecký, když je to známý právník, tak nějakým způsobem zaplatit. Sice veteráni vybrali určitou částku na právníka, to si pamatuju, že pan doktor s tím přišel a řekl mi, že to je hezký vodník, že jako pro každýho by to neudělali. Ale ta finanční laťka pana doktora Kříženeckého byla taková, že já jsem skutečně prostě ty peníze nemohl dát. Jasně. Takže pan doktor Kříženecký prostě po dohodě mě přestal obhajovat. Vesměs by to bylo i zbytečný. Nastoupila paní Babáková s panem Šímou. S paní Babákovou byla dohoda taková, protože jsme byli od začátku přesvědčeni, že to vyhrajeme. Že už samozřejmě se vědělo, jo, jak se jim to hroutí a tak dále. Co tam byly za prostě zhrubnosti z jejich strany. Jo, k tomu se ještě dostaneme s těma svědky, že tam toho bylo daleko víc. Tak jsme se domluvili tak, že prostě peníze zatím bude dostávat z mýho normálního platu, který mi prostě tak velkory se dávali, s tím, že teda samozřejmě já to pak musel splácet, že jo, a že zbytek dostane z odškodnění, který dostanu od státu. Co se jí stalo? Mám tam ještě nějaký dluh, ale už je minimální. Jo? A co se týče pana Šímy, tak vesměs tam tam trošku jako ta obhajova proběhla i proto, protože tam byl i nějaký jakoby blízký, ale kamarádský vztah, jako by z minulejška. Abychom tady uvedli věci na pravou míru, vy jste tedy vysoudil nakonec odškodné za 15 měsíců, respektive 455 dní ve vazbě, tisícovku za každý den plus náklady na právníky, celkem 82 porad ve vazbě, celkem to dělá 486 tisíc korun. Soudkyně Irina Nosková dokonce uvedla, že by ta částka měla být vyšší. Myslíte, že je to pro vás dostatečná satisfakce za ty útrapy, které jste musel prodělat?
Já jsem dostal od státu ihned bez jakýhokoliv dohadování 800 tisíc. Pak jsme ještě se soudili dál, dostal jsem dalších 400 a ještě se soudíme o návštěvu právníků ve vazbě. To nezaplatili, jo? To činí nějakých 200 tisíc. Takže dodnes není zaplaceno. No, já vám to řeknu takhle, jestli se cítím dostatečně odškodněnej. Samozřejmě, že ne, ale ono, i kdyby mi dávali miliony, tak se nebudu, 10, 20, tak se necítím odškodněnej, protože tady nejde o mě, jako o osobu Pavla Šlitra. Já už jsem si zvyk, že babičky, které dřív mě dovolili, abych jim pomohl v paneláku s taškama, tak když jsem se vrátil, tak mě ani nepozdravili. Jo, jasně. Mediální masáži. Ale kdo si na to nezvyk, jsou moje děti. Mě ne, co mě? Já jsem výsadkář, já jsem to bral jako výcvik, součást výcviku. Jo, to zajetí. Ale mý děti, který chodili do základní 9leté školy, ten nejstarší na záchranářskou školu, jo, tak ty hlavně to odnesli. Těch se to dotklo. Vemte si, já mám dítě další. A co já, až holka se mi podívá za 15 let na Google a uvidí tam tohle, co tam je, no nepřál bych paní sofistikovaný novinářce, jo, nebo investigativní, pardon, paní Slonkový, byť neslyšela vůbec pravdu z mý strany, nepřál bych jí, aby jednou její vnuci nebo děti se ocitli v ty roli, jak si, že si na ně budou takhle ukazovat, jako si ukazovali na mý děti. Opravdu bych jí to nepřál. Že ty jsou těžce zavádějící a hlavně nepravdivý. Pojďme se ještě závěrem tohoto dnešního dílu, abychom dokončili Antonína Bělu, podívat na detektivní tým Tempus. Na policejním prezidiu vznikl v roce 2013 speciální policejní tým Tempus, který se podílel na vyšetřování a objasňování letitých kauz, které byly uzavřené bez úspěchu. Zjistil podle vás tento tým něco závratného, díky čemuž by tu kauzu vraždy Mrázka nebo Běly skutečně objasnil, protože co se nestalo jenom pár týdnů po vašem propuštění, se tři z těch vyšetřovatelů tohoto týmu Tempus, shodou okolností titéž vyšetřovatelé, kteří se zabývali vraždou Antonína Běly, skončili sami ve vyšetřovací celé, posvítila si na ně generální inspekce bezpečnostních sborů GIBS, podle mluvčího policejního prezidia Josefa Bocána. Nikdo ovšem nevěděl proč. Informovaný zdroj hovoří o zastrašování. Co o tom víte víc? Tak vím o tom víc, že tohle není vůbec pravda. To pouze byla nějaká hra, protože já jsem napsal předsedovi vlády, co se děje. První to psal veterán Urna major Šesták, doktor major Šesták, premiérovi Sobotkovi, tam s tím nedělal vůbec nic. To vůbec nezajímalo. No. Pak odpověděl po pár měsících. Jo, když jsme napsali premiéru Babišovi, tak opravdu jsem teda vzal, kvitoval jsem, že ten skutečně někde do tří neděl odpověděl. Jo. A jak odpověděl? No, odpověděl, že celou věcí se bude zabývat v raně bezpečnostní výbor, protože tam bylo podezření prostě na nějaký jiný věci a tak dále v tomhle případu. To je celkem v podstatě takhle. Výsledek je takový. Já tomu vůbec nevěřím, že to byla jenom hra, protože oni viděli, že je velký průsep, že ona ta jedna světkyně, ta paní Černá, se rozhodla, jo, že prostě se nenechá tlačit, protože oni řekli, že ona nebude žádný klíčový svědek, že bude pouze jenom jakoby. To popisuje tam ona u soudu. A pak najednou zjistila, že ona by měla být ten, který vlastně buď může Šlitra poslat na doživotí do kriminálu, nebo ne. Nevím, asi ještě v ní zůstalo nějaká část něčeho, to já nevím, ale rozhodla se prostě, že řekne pravdu. Pan Baláš operoval, že má nějakou nahrávku a tak dále, tak a ti pan Baláš ukáže tu nahrávku v pořadu paní Slonkový. Pro posluchače, Martin Baláš byl šéfem toho prvního vyšetřovacího týmu Tempus. Mimo to, tam bylo hromadu jiných věcí, kdy nutili manžela, paní Černý, policisti, a můžeme to dokázat, jsou na to důkazy, další výpovědi, nutili jejího manžela, které měli do výkonu trestu, aby řekla, aby tvrdil, že už tenkrát mě poznala a že mě poznala podle tohohle a tohohle, no prostě co chtěli oni, aby on tvrdil, jo, aby on tvrdil jim, že mu to ona doma tvrdila, aby to bylo podpořené ještě jeho svědeckou výpovědí a že mu za to zařídí lepší pobyt ve vězení a zkrácení trestu a nevím jaký úlevy a paní Černý, že bude dělat na vrátnici, na policení a bůh ví co, že do Španělska odvezou a nevím co. Jo, teď. Jo, dobrý. A chtěl bych říct jednu věc, tam byla manipulace s hromada dalšíma svědkama. Zastrašování, vydírání a tedy. Ale víte, co je s podivem? Já, když samozřejmě jsem se dostal domů, tak jsem udělal maximálně všechno pro to, abych zákonem dostupnými prostředky celou tuhle věc nechal opravdu prošetřit. Že tam opravdu došlo k závažnému zneužití pravomoci a z několika spáchání jiných trestných činů ze strany policie. Jenomže zůstal jsem v šoku, doslova v šoku. Když jsem se dozvěděl, že vlastně pan Gregor, Tomáš Gregor,
který to všechno začal, běžel o něm seriál Express Futura, jo, těžce teda nadnesenej, Berdychův Gengatr, který se mi vítěz oslávně, když jsem byl v poutech. Podíval do oči, říká, no já jsem to začal a oni to dokončili. Pak mi za přítomnosti pana Materny v jedné místnosti řekl, vyť vás ba se zabijou. Začali se mě okamžitě vyptávat na jiný kauzy a tak dále. A tedy, dobrý, nechal jsem to být. Jak je možný, že tenhle pan Gregor, který to začal a spáchal tam hromadu prasáren a nestandardních věcí, tak dneska vyšetřuje sám sebe. Nebo už v té době, když já jsem podával trestní oznámení na ně na všechny a nestálo to málo peněz. Proč? Jak je možný, že tenhle člověk ve finále z policajta, který prostě se nadělal několik prasáren a když bude zájem, tak je zkážem, tak najednou sedí na inspekci ministerstva vnitra. Najednou je na generální inspekci ministerstva vnitra. Je tam s ním pan Materna, pana Baláže, toho místo, aby ho kopli do zadku, tak ho ještě povýšili a udělali z něj šéfa ochrany prezidenta republiky. Máme to zmatek, abychom to opravdu kvantifikovali do těch správných souvislostí. Takže Tomáš Gregor, který byl součástí toho policejního týmu Tempus, jeho přesunuli na GIBS. A GIBS vyšetřovala Tempus s ovlivňováním svědků, čili Tomáš Gregor vyšetřoval sám sebe. To je ta první věta, chápu to správně. Do dneška je na inspekci, jo. Do dneška je na inspekci, to znamená Tomáš Gregor. Šéfem Tempusu byl Martin Baláš, co o něm víme, kam odešel, když byl odvolaný z Tempusu. Vy tedy tvrdíte, že vydíral, podplácel, zastrašoval a ovlivňoval svědky, což mu ale nebylo prokázané. To musíme zdůraznit. To je pouze v podstatě vaše tvrzení, ale nebyl z toho obviněný. Důkazem bylo toho, bylo to, co se tam všechno stalo, jak ovlivňovali tu černou, tu svědkyni černou. Pan Baláš tvrdí, že svědkyně černá lže, že jsme ji my z naší strany zastrašovali a vyzvěnila výpověď, což vůbec není pravda, jako jak bych já zastrašoval, jo. A hlavně další, a ještě z vazby, jo, mimo to. Další věc je ta, pan Baláš tvrdí, že má nějakou nahrávku, kterou státní zástupkyně nepustila pustit u soudu. Tak a ti pan Baláš, když tu nahrávku má o vyjádření paní Černý, který teda bude usvědčovat nás, že lžeme, tak ať ji pustí v pořadu paní Sabiny Slonkový, kterým se pořád ohání. Ať ji pustí. Ano, on má totiž disponovat nahrávkou, ve které Hana Černá tvrdila na té nahrávce, že tu výpověď nemůže u soudu zopakovat, protože na ní tlačí, ale ona se bojí a navíc má dítě, proto svou výpověď stáhla. No. A to právě má ta nahrávka obsahovat. Martin Baláš jí má disponovat, takže myslíte, že ji nemá tedy? No já jsem přesvědčený, že ji nemá, že tohle by si paní Černá musela vydedukovat a nebo vymyslet, protože nikdo z naší strany, ani Janovi, ani moji, na ní netlačil, ani se nemůžu představit dost dobře jak, vůbec kde bychom ji vyhledávali. Je to totální kravina a jsem přesvědčený na 1000%, že pan Baláš lže a žádnou takovou nahrávku nemá. A jestli ji má, tak ať ji pustí, tak ať ji pustí. A já vím, že žádnou nemá, lže, ten člověk prostě a může ji pustit, není to nic proti ničemu. Jestli ji má, tak ji klidně ať ji pustí ve vašem pořadu. Fajn. To znamená, Martin Baláš byl odejitý z detektivního týmu Tempus, teď dělá šéfa ochranky prezidenta republiky Miloše Zemana. Pojďme se podívat úplně na konec, na úmrtí kolem Antonína Běly, respektive členů rodin Antonína Běly. Syn Antonína Běly, Marcel, zemřel na předávkování drogami půl roku před vraždou jeho otce na konci roku 95. Přičemž vy osobně jste měl podle manželky Marie Bělové být u toho, cituji, a prý jste ho tam vezl. Neuvádí přímo kam, ale tam. Jak to probíhalo, nebo co byste k tomu řekl? No, tak já vám to úplně přesně řeknu, že takovýhle věci sebou nezapomínají. Marcel Běla, to byl ona, paní Bělová, byli jediný dva, který z té rodiny za něco stál. Ten Macek, takhle jsme mu přezdívali Macek, byl člověk, který prostě měl náturu, jo, byl takový tvrdý a férovej. A ten kluk bohužel, jediný problém byl, a ten stál se osudný, propadl těžce drogám. A já jsem toho Marcela měl rád, opravdu jsem ho měl rád. On byl nenáročný, on byl takový normální prostě, jo, nebyl rozcapený parchant, jako ten Jardek. Jasně. Já jsem vlastně Běli hodně často plnil funkci, že jsem hlídal právě toho Marcela, aby prostě nefetoval, aby se nedával ze špatnými lidma. Takže já jsem hodně strávil s ním. Jo. A ten osudný večer, kdy bohužel se stalo, co se stalo, tak do dneška si pamatuju, do dneška, že Marcel Běla bohužel použil větší asi dávku těch drog a doma prostě byl k neudržení, dělal tam prostě různé věci, montoval tam radiátory a teda
A paní Bělová, nebo pan Běla, teď už nevím, to já už se, a myslím, že paní Bělová mě poprosila ze slzama v očích, abych ho teda odvez. Abych ho odvez kam? Někam na Žižkov. Tak já jsem zvědom, že paní Bělová, já ho teda odvezu. Takže Marcela, bohužel ve stavu, v jakým byl, tak jsem ho vez na Žižkov. Do dneška si pamatuju, opravdu si to pamatuju, jak ten Marcel se furt zatím s tím, já nevěděl, jaký mají účinky drogy, jo. Já jsem nefetoval nikdy, takže já jsem nevěděl prostě, co to dělá s lidma. Já myslím, že z toho mají dobrou náladu a všechno, jenomže on měl ty jiný stavy, nějaký ty stihomami a on furt koukal za sebe a furt mi říkal, někdo za náma jede, někdo za náma, a furt se koukal pod sedačku v autě, no já jsem pak po mně chtěl, abych otevřel od auta kufr, jo, no já mu říkal, Marceli, nic se neděje. Já si to pamatuju, že to bylo u prodejny, žigulácký prodejny tehdy na Koněvově ulici. A přivez jsem ho, on tam někde si chtěl už na ty ulici snad vystoupit. Řekl mi najednou, zastav, zastav, já půjdu sám. A já jsem chtěl jít s ním, jenomže on prostě, to se nedalo, on nechtěl. Jo, takže jsem s ním nakonec nešel. No a pak jsem se vlastně, druhý den jsme se dozvěděli, že vlastně se stalo, co se stalo. Jo. A co se stalo tady? On někde skolaboval. No, co já jsem slyšel, tak někde byl u někoho a měl být předávkovaný drogama. Jo. Jo, vím, že ten pohřeb potom, jaký byl, byl to takový ten romský pohřeb, že jo, kdy teda byl vystavený v Tyrakvi a tak dále. Mě toho Marcela v podstatě bylo líto, jo, toho člověka. Jo, bylo mi líto, že to byl, on byl hodný člověk, on nebyl zákeřný, jo, nebyl to špatný člověk prostě, no. A řekl byl, že ten táta než ten Jarda, jo. Rozumím. Syn Jaroslav Běla byl také zatčený za porušení zákazu řízení, což udělal předtím už 13krát a 13krát byl také odsouzený a hrozili mu za to 2 roky vězení. Co víte o synovi Jaroslavu Bělovi? Takhle k tomu člověku já bych se úplně nerad vyjadřoval, já jenom vím, že v mém případě měl dokonce k dispozici na celé telefon, což je schopný taky vědecky dokázat, a mohl klidně volat svědkům, co mají říkat, co dělat nemají. Nevím, ten telefon tam dostal. Je to prostě pravda. Jenom důležitou věc, vy jste řekl, že od začátku měla případ paní Krejčová. Není to pravda. Ten případ od začátku... Byl to Tomáš Milec. To měl pan Milec. Pak ho dostala paní Krejčová. Pak ho dostala teprve paní Krejčová. Samozřejmě v pořadu paní Slonkový tam bylo buchví, co se nedělo, jestli jsme tam někdy někoho neupláceli, tak nevím za prvé, kde bych na to vzal, ale měla by si paní Slonková uvědomit jednu věc, a to tu, že skutečně ta důkazní nouze a ty nestandardní kroky těch policistů, což konstatoval i soud, byly takový, že nelze mluvit o nedostatku důkazů. Nejednalo se o žádný nedostatek důkazů. Jednalo se o důkazy podvršený, vykonstruovaný, vydíráním, zastrašováním, uplácením a slibováním. Ano, na, a mimo to, všichni svědci, kteří tam vypovídali, až možná na dva, měli bohatou trestní minulost a především trestní minulost v odvětví drog, takže asi tak. Rozumím, tak ta jejich výpověď asi nebyla příliš důvěryhodná. Poslední, Marie Bělová, ta spáchala sebevraždu, jak jsme zmínili, oběšením v jejím domě v Úvalech u Prahy, ve kterém zabili i jejího manžela Antonína Bělu. Co víte o tom, jaký důvod pro to měla? Asi psychický stav po 20 letech, 23 letech? Takhle, co mě těžce zarazilo, po tom, co se to stalo, já jsem se to už ani nevím, od koho dozvěděl, kdo mi to volal. Jo, řekl mi to můj kamarád Jirka Chlebeček. Nicméně, je velice zajímavý, že po tom, co se to stalo, se najednou zase objevilo v novinách. Moje jméno, popis tam prostě situace, paní Slonková opět přispěla svým pořadem před 3 roky starým a tak dále, v kterým říká divně, že jsem nezabil 300 lidí. Jo, já nemám teda 30, já nemám peníze na to, abych se s ní soudil, takže věřím, že ji bude soudit někdo jiný. Spravedlnost, jo, samozřejmě zákonem dostupnými prostředky. Nicméně, chci říct jednu věc, že tohodle případu, kdy paní Bělová si vzala život, co si o tom myslím? No, víte, ten člověk měl těžký život opravdu, vente si, žila s kým žila, moc ty něhy a ty lásky tam opravdu nezažila, jo, spíš to bylo, já bych to řekl jak, vždycky přezdívka Máňo, ty ků pádivá, jo. Tak. Jasně. A tedy nebylo z ní zacházeno moc hezky. Přišla o toho Marcela, o toho syna, to byla ohromná rána, jo, pak umřel Běla a její syn Jaroslav Běla se choval, jak se choval, je tam, kde je, takže co k tomu dodat. Samozřejmě pořad paní Slonkový vesměs, jeho účelem bylo zcela jasně jedna věc, vlastně divné nedat vinu za její smrt mě, jo, že ji zničila tato kauza, bukví co, proto to tam samozřejmě vysílali, to si domyslí i ne moc chytrý člověk, ale
já můžu paní Slonku ubezpečit, že mě bylo určitě paní Bělový víc líto, když se to stalo, protože jsem právě věděl, jak žila, že jsem v té rodině nějakou dobu byl, na rozdíl od paní Slonkový, tak rozhodně mě jí bylo víc líto, než vám paní Slonková a než policajtům z týmu Tempu zbývalýho, který ji nahnali tam, kam ji nahnali. Jo. A nekvituju její smrt. Opravdu, já jsem řekl už tam někde v tom rozhovoru, že mě ty ženský jako člověka je líto. Možná ještě víc líto než syna Andreje Babiše ve Švýcarsku, za kterého oni vymámili tu výpověď. Všichni si na to pamatujeme. Nicméně, my tady končíme pořad o rodině Bělových. Antonín Běla, jeden z největších mafiánů českého podsvětí, pokud tomu tak můžeme říkat, i když ten termín mafie v rámci politiky, které bylo vlastně položené souručenství mafie pod světí politiky od 90. let až do současnosti, tak ten termín se poměrně stírá, kdo vlastně reprezentuje tu pravou skutečnou mafii. Pavel Schritter, bodyguard zastřelených kmotrů českého podsvětí Františka Mrázka a Antonína Běle, byl naším dnešním hostem. Pavle, já vám moc děkuju, mějte se hezky, moc vám děkuju a příště se zaměříme na Františka Mrázka. Dobře. Hezký večer, díky. Mějte se, nashledanou. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte nejenom na našem webu Svobodného vysílače, ale zavítejte rovněž i na náš YouTubeový kanál youtube.com/radio-svstudio-tapinradio. Tady prosím vpravo nahoře klikněte na tlačítko odebírat, respektive přihlásit se k odběru tohoto kanálu, abyste nezmeškali další pořady, které pro vás budeme vysílat na Svobodném vysílači, nejenom s Pavlem Schritterem. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám hezký zbytek večera při poslechu dalších našich pořadů. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.